Ahoj, modeláři a modelářky, vítám vás na kanálu Plastic Modeling u Míly Chladila, tentokrát bez Míly Chladila. Od příštího dílu už vás budu provázet jenom já, kanál přejmenujeme na Plastic Leveling a dáme tomu třeba podnět. Zatmelil jsem. A už postupně můžeme co to přijít. Tady máš, já vysílám. Jak vysíláš? No vysílám, mám živě. Já jsem byl na to, ale tě. No, tady já už jedu jako tady. A jak to mohlo, jak to? Má režie. Ty to můžeš jako tady ovládat? Tak trochu jsem na tebe koukal minule. Jak to tady přimačkáváš, tak už jsem si to pustil a jedem. A fakt jsme live, jo? No jsme, koukej. Počkej. Jsi to až zapl fakt jako, no, normálně jedem. Ty vole, Honzo. Pojď, děkujeme všem, kdo přispěli. Jo, tady poděkování do podpořili tvorbu mého kanálu. Za podporu kanálu Tomáši Kleinovi, Davidovi Poslovi, Michalu Mrázovi, Pavlovi Šurovi a ostatním. Mám tady vůbec být? Děkujeme. Do večer. Počkej, co jsi tam říkal, že se to bude jmenovat Plastic Leveling? Plastic Leveling, no, a zatmelil jsem. To takový, nechápu, co to má znamenat, jako, proč Plastic Leveling? Ono, kdyby si to jeden jistý člověk pamatoval, tak v hospodě u Patláků proběhla taková dobrá stavba jednoho Aira A45, myslím. A ten člověk se pak ráno probudil a zjistil, kolik toho má udělanýho. Já jsem s váma dlouho. Tak se mi vylil, to se mi snad ještě nestalo, že se mi vylil na podložku Leveling. A já bych to dál nerozebíral, bylo to dobrý, vznikly z toho pár kultovních hlášek, kdo chodí do hospody u Patláku, ví. Jasně, tak dobrý večer. No? Tak si to rozjeď sám už Ty už to rozjel. Poděkoval jsi tady modelářům, co podporují tvorbu tohoto kanálu. Já to teda taky moc děkuji za tu podporu. Vyzývám vás, ta výzva platí celý rok, pomáháme modelářům. Takže už víte, že tady, že už to proběhlo, že byli osobně, můžete i virtuálně právě třeba přes Discord. Jo. Role se otáčejí, to už víte, jo? Ten večer bude jenom o tom daný modeláři a bude se mu věnovat vy ostatní, co s čím chce poradit a tak dál. No a takže to byla děkovačka. Potom samozřejmě chci poděkovat dnešnímu sponzoru East Models SK. Jo. Dobře. East Model, trička jste si objednali, můžete objednávat dál, už tam je první várka, se vyrábí, klidně objednávajte dál. Je docela zájem o trička. No, takže East Model dneska je sponzorem tohohle streamu, takže já za to děkuji. No a co vás čeká? Co je čeká? Máš to tady všechno, tak jdem. Nebo ještě pozdravíme? Jo, už tady je tolik lidí. Tak pozdrav. Dobře, Pavel Procházka byl první. Ahoj Mílo a také zdravím je Jendu. Ty jsi jo. Říká ti někdo Jenda nebo Honzo, nebo jak ti říkají vlastně? No už mi říkají Hans. Hans? No. Hans je tady po druhý, že jo? Jak sliboval, je tady po druhý. Po druhý, no. A jdeme dál, Míra Hach. Ahoj Mílo, Honzo. Jen všem popřeji hezký večer a budu se pak muset podívat ze záznamu. Tak ať to lepí pánové. To je takový, že? Jo. Dobrý večer, Lukáš, Petr Ladman, pravidelný kladeňák, je tady s námi. Přeji hezký večer. A zdraví tě taky, tady máme srdečné pozdravy autičkářům a všetkým sledujícím. A jasně, až teda Mílo konečně může začít víkend. Co? Konečně může začít víkend. Co to tady běží za náma? To jsou moje stavby. Fakt? Pěkný. Pěkně to je zanimovaný. No. Jako, když se s ním dá někdo tu práci, tak je to fakt super. Někdo umí dělat profesionálně. Pěkný to je, no, pěkný. Je to hezký. No, takže Pepa Palecky nás zdraví, jasně, Johnny Trubka, Tonda Boudný, to je zrovna jeden z těch, který tady byl, jako jsme mu pomáhali jako modelářovi, David ze Slovenska, no, zdravíme tě, Romy s tom zdravím, Šotouš Titanic, toho tady vidím poprvé, člověče, to mi nic neříkal, Michal Zoubek a tak dál, Branislav Klein, samozřejmě otázky na Honzu hlavně, jo, dneska, jenom na Honzu, takže ulehčíte to pro mě tím, že dáte zavináč Plastic Modeling, ale já to stejně, mi to nedá kontrolovat, když to někdo zapomene, aby se dostalo na všechny z vás na dotazy tady na Honzu. Trnava nás zdraví. Vítěševi, ahoj Vítěv. Jo, jasně. Kolikátej máme dneska vůbec stream?
90 něco asi si myslím. 93. No. Živák. Hm. Já nevím, tak v úterý to teďka nebylo, že jo? Bude tady jedno za 14 dní, teďka vlastně po neděli bude zase úterý speciál. Já nevím, jestli chybělo vám to úterý? Už tak napište, jestli jo. Že? Komentuju. Nebo jako jestli jako to, že? můžete se klidně vyjádřit k tomu, že to, ale o to tady Honza viděl, jsem mu ukazoval, jsem rozjel další video, co bude v sekci videa, že? Nebudem prozrazovat. Máš čas na to, no. Já jsem tady říkal, že to budu dělat jenom za 14 dní s tím, abych se mohl věnovat dalším videím, který mám přetočený, takže už tady jedno další brzy bude, respektive dvě, nebudu prozrazovat, který. Takže zdravíme kytaření, kolik tam mají členů? 14, 9, tuším, no, takže 14, se to blíží kytaření. Taky pomaličku už k té 2000. No a co vás čeká? Soutěže, bude dneska to bude zase plno soutěží, že? Trochu, asi pět. Nesliboval jsem žádný, ale nakonec, jo, tak jako dobrý asi. On si vás chce hýčkat. Ne, tak nejsou Vánoce, ale máme dvě soutěže, ale ty budou jenom pro pražský. To musíme, protože to jsou ceny, no. Které se nedají poslat prostě poštou, takže... Zákusky. Za to dortíčky a když prostě si to někdo nevyzvednete, tak to Míla určitě asi zpracuje. Jako. Takže máme doopravdy dvě. Dneska nebudem říkat ani, jaký máme ceny. Bude to všechno to, představení. Bude to všechno až představení. Překvapení až když to vyhraje výherce. Takže tak. No. Pak nás čeká tady jak na karbon, to bylo v opoutávce, no ale hlavně něco povykládej, kde jsi byl, co jsi strávil, minulý týden tady měl být. Ale minulý týden jsem tu měl být, za to se omlouvám, zaskočil za mě Martin Kořínek, bylo to na poslední chvíli, ale Martin zaskočil, byl jsem v Trnavě. Mm-hmm. Byl jsem v Trnavě na Modelkonu, poprvé se podívat na Slovensku, kluci už tam měli třetí ročník, skvělý prostory. To za prvý, to musím pochválit. Organizace taky dobrá. Ty prostory, na to, že to mají vlastně ve sportovní hale, prodejce nahoře, bylo spousta místa, bylo místo, jak si člověk mohl prohlídnout modely, nikde se nikdo netlačil, fakt jako dobrý, příští rok asi znovu opakuji účast. Potkání s kluky z East Models, což jsme domluvili jsme stream tady umíli s klukama z East Models. Že přijedou? Přijede, Jan Moravčík přijede, takže super. Bude to v pátek před Eidem, v září. Tady bude. Se můžete těšit na hosta z East Models. Pak jsem tam měl setkání s klukama z Bannon Design, což představím potom na konci. Dělají doplňky. Kvůli tomu jsem tam taky jel. Dělají doplňky, dělají tištěné 3D doplňky, dělají zatím na motorky, ale budu se to rozšiřovat. O tom promluvíme až potom, až ke konci. Máme tady jeden inbox, jedný stavebnice. No a pak tu máme jednu takovou menší výzvu a to si taky necháme, tak do půlky pořadu si myslím. Jasně. No takže pojďme na ten inbox. Dáme rovnou inbox. Tak když chceme inbox, tak dáme rovnou inbox, nebudeme to nějak prodlužovat. Je to trochu těžký. Počkej, já to ukážu na to, že takhle, no. Tady takhle. Se na ten, co zabere. Je to potěžkej. Classic Steam Lotus. No. Tak. A jedna z mých oblíbených formulí, tak. Tak model od firmy Model Factory Hero, 1:12. Chceš vidět cenu, nechceš? No to hlavně modeláři budou chtít vidět cenu, co já? Model Factory Hero, když si to představíme, patří asi do skupiny v těch 12, asi momentálně mezi špičku 12-nových modelů, když to takhle vemu. V té stavebnici de facto najdete všechno, jsou to klasický, sice rezinové odlitky, jsou to shortruny, dělají to v limitovaných edicích. Dáme takhle stranou, začneme závod. Jak je to klidně, no, pak mi to řekneš. Že... Ta cena té stavebnice se pohybuje někde kolem, začínáme od 400 euro až po 700 euro.
Což je na český? Na český přepočítej krát 25, máš to nějakých 15 000 za stavebnici. Možná ty eura zněli možná líp. Jasně, začínáme tam fakt doopravdy na těch někde 13 000 za stavebnici. Dělají to v limitovaných edicích, teda občas něco přidělají, ale většinou se nestává, většinou je to vyprodaný. Je to asi špička mezi těma 12, když se podíváme vlastně už jenom na návod. Na zdraví. Na zdraví. Návod? Tato stavebnice je de facto furt ve full detail setu. Je to tak, že nemusíte k tomu doopravdy nic schánět. Ukážeme si pak. Žádný hadičky, žádný kablíky, všechno je full detail set. A to je teda teďka jakoby top, co se týká pro auta, že jo? Model Factory Hero 1:12, když chtějí stavět 1:12, tak je to doopravdy ta topka, to Model Factory Hero. Neexistuje zatím, nenašla se žádná jiná firma, která by tohle jako překonala. A zeptám se tě, a ta cena tomu odpovídá? Cena tomu odpovídá, když si vezmete model od tý tam je třeba toho McLaren MP46, tu stavebnici koupíte za 4,5 tisíce a k tomu si dokoupíte veškerý detail sety nebo full detail set, za který dáte 12 tisíc, jste na 16,5 tisících a je to vlastně de facto opět jedno to samé. Ale zase scháníte ty detail sety nebo si koupíte celý ten detail set, připočítejte si, tady k tomu taky budete dávat barvy, že jo, si kupovat. Takže ono jako de facto se nula od nuly pak de facto pojí. Když to chcete fakt v tom full detail setu zaměřit se na to a mít jako opravdu to fakt vyladěnou tu formuli v té 12. Je to kus nábytku, ano, ale ukážeme si, co všechno ta stavebnice. A zeptám se jenom, že ti do toho skáču, už máš nějaký postavený tady od té firmy? Tady od té ne, já se na to chystám, protože opravdu jsem si nejdřív chtěl vyzkoušet tamy s tím full detail setem od Top Studia, protože tohle to už je tak trochu vyšší dívčí, jak se říká, a není to fakt pro začátečníky, pro modeláře, který by to chtěli stavět. To si ukážeme, co všechno ta stavebnice obsahuje, takže když to vezmeme, tak je tady dva archy leptů. Samozřejmě obtisky. Obtisky, ale oni to mají vychycený trošku. Na ty tabákové reklamy je samozřejmě zákaz. Ale když to rozbalíte. Tak de facto. Pojď, ukážím to na kameru. Jo. To klasický cítotisk. Dám ti na detail? Můžeš, no. Tyvo, to je. A jsou to klasické obtisky, jako kdyby jsme dávali. Jsou to klasické obtisky, jako kdyby se dávali. Ano, přesně. Ten samý postup, prostě. Veškerý karbony k tomu, nedokupujete žádný karbon, jak si budeme ukazovat. Aha, tak to už je tady v obtisku, jo? Tady už je v obtisku všechno pěkně popsané, přední křídlo, zadní křídlo C-čko, D-čko, všechno tak, jak má být. Karbony pro kokpit. Nevím, jestli jsi to říkal, jaká je to firma? Model Factory Hero. Jo, ale to vím, ale jako, kdo to vyrábí jako stát, nebo? To jsou Japonci. Japonci, ok, to jsem chtěl vědět, no jestli. Takže Japonci. Jo, to je neuvěřitelný. No. Takže jako komplet ty karbonové dekály máte. A kde se to dá koupit? Tomu, ale většinou se to dá koupit Car Model Kit. Ten měl krásné ceny na Model Factory Hero, A pak Spot Model, anebo přímo u Model Factory Hero na jejich stránkách. Jako. Ale tam zase riskujete to, že u Model Factory Hero, že odchytnou to celnící, budete platit. Jako ta cena je hezká od nich, samozřejmě, ale když se to pak přičte, tak to vyjde možná ještě o dalších 5000 víc, než co by člověk normálně dal, takže já preferuju to, že buď to koupím na Spot Modelu, anebo si to objednávám přes Car Model Kit, kde si to člověk objedná, zaplatí a musí prostě čekat měsíc, než to přijde, ale přijde to. No a bonusem je to, že tady v tom je schovaný ten krásný arší. Počkej, dám tom detail. Přímo na John Player speciál, který byste si museli jinak prostě dokupovat, jako jsou Marlboro, že jo, zákaz tabákových výrobků, tak ten ašík je v tom disky schovaný.
Aha. Abyste nemuseli doopravdy nic schánět, je tam zamaskovaný, prostě je tam takhle dole. On se neuvádí ho ani v návodu, když se podíváte na Decalquite. Tak vlastně není jenom na tu verzi bez tabákových výrobků. Není nikde uvedený, ale je tam v tom. Tak to bychom měli obtisky, lepty, podáš mi prosím ti tu krabici, abychom postoupili dál. Už tak mi to dej do ruky, jasně. Ať se ti něco nezničí. Tak. Podávám krabici. Tak, a z krabice teď vykucháme. Oh. Já jsem trošku větší, já takhle vyházím. Počkej. Tak. Já budu, zatím se podívám mezi tím, jo, na nějaký dotazy na tebe už, Honzo. Gumy. Klasicky, ani nebudu asi rozbalovat teďko, ale rozbalím vám je, protože za co stojí se na to podívat, jsou bez jakýkoliv děliček, bez ničeho. Tak ti pěkně děkuji, už mě tady zdravej, ahoj Honzo, Hans a Plastic Leveling, jo? Jo. Aha, tak už. A tak se udělá tričko. A teraz všetky ty trička preberať na Plastic Leveling? Díky. Není zač. Děkuji ti. Ne, prosím vás, jsem půjdu Plastic Modeling, jo? Nebude se nic prerábať, jo? No, tady už to jede, Viktor píše, ten je ode mě kousek z Moravy, jak jsem to byl. Už jsem zatmelil, jo? Zatmelil jsem, ano, no, zatmelil správná jsem. Hláška. Zatmelil jsem. Jasně, Go for in painting, to je Maďar, ten nás zdraví, no, ten je pravidelný teďka. Mira Franz píše, čau, co zub? Hele, zub 3D technologie funguje úplně bezvadně. Já totiž, já musím poděkovat svému zubaři, panu doktoru Spalovi. Já jsem šel v pondělí a vyndávali mi horní dvojku totiž. Aha. Ale hele, to se s vámi o to podělím, jak jsem z toho byl docela, říkám, hele, tak asi v pátek to asi proběhne, to je stream, prostě bez dvojky nahoře, říkám, to asi bude docela zábavný a probírali jsme to s Mírou právě na Facebooku, protože ten v pondělí, hele, já jdu k zubaři, říkám, no, já tam jdu taky, já nevím, jestli jako stihnu prostě mít zub, že jo, co samozřejmě, když mi vyndá dvojku nahoře, tak co se jako bude dít. Hele, já jsem tam šel v 9:30 ráno, šel jsem tam odtamtať bez dvojky nahoře, ve 2 hodiny zvonil telefon. Premier Home, můžete se stavit, my to máme hotový, hele, takhle mi tam nacvakli zub a vlastně de facto teď tam umí zub, jako ještě se tady budou dělat nějaký úpravy a tohle. Ale 3D technologie jako v zubařství funguje na takový úrovni, že doopravdy fakt děkuju takže svýmu zubaři, že tady dneska můžu být s normálním úsměvem. takže fakt jako mě to překvapilo, jak to bylo doopravdy rychlý a prostě nemusel si nic. To je super. No tak jo, tak já ti tady zase dám stůl, jo, a budu ti číst, když tak dotazy, tady může. Ještě máme, a mluv u toho si samozřejmě. Tady samozřejmě, kasle, jako není to žádný otřep, nic, prostě žádný bublinky, ano, tady je trochu ta kasle. Když tak se vždycky dívej, ano, tady, klidně si to tam tady na ní chyba, vidíš, že tam je prostě slabý ten rezin, tady to trochu praská, bude se to muset trochu vytmelit, ale jinak to není nic, co by. Doopravdy musíte počítat s tím, že za to ty peníze dáte a že tý práce trochu s tím bude. Ale jinak všechno ostatní. Mělo nás tady pozdravil, čau Kašpaři. Kdo? Petr Hlaváček. Petr Hlaváček, jo. To znáš? No znám, Petra, ano. Tak asi proto. Zdravím, Petře. Jo. To je velký humorista. Na Starborci vše cítí. To jen dělá auta? Dělá, no. Petr dělá auta, o něm se ještě budeme bavit, potom dál, ale toho ještě představím. Na Starboardci všetci cítí, vysílají IT Shop, pozerají, jasný, děkujeme, Janko, velmi nějaký hlavně dotazy, co chcete poradit s autama od Honzy. A Marian Bunc, dneska jsem s ním domlouval stream, to vám teďka taky musím už jenom předběžně říct, že Marian Bunc už dolaďujeme jenom datum, bude to z kraje března asi. Pokud už to víš, Mariánek, vidně to tady můžeš napsat, jestli už ten datum jeden je jistý. A já ho zatím nebudu říkat, když není úplně jistý.
A všechny modelíny, jo. A Mílo, kdy bude Model Fest Šumperk? Já ještě teda tomu, víš ten Model Fest? Vím, když se podíváš tadyhle na East Models. No, dáme, vidíš, East Models jsme o něm mluvili. Zadáš si kalendář modelářských soutěží. Tak co mám udělat? Tady kalendář dáme? Ne, jdi normálně domů. Domů? A nebo jdi tady dolů. Tady dolů a tady hned nejčtenější kalendář modelářských soutěží. Tak. A jdeme a na teď, když se podíváš a podíváš se, myslím si... Február, Marc, to je říjen. Ne, v září před jídem, týden v září před jídem. No to posunuli, to jo. To si pamatuju, no. A myslím si, že to teď bude i dvou dní. Když to, dina září. Jul, august, teď september. Model Fest Šumperk 7. až 8. 9. vidíš? Tak, je to a potom tady. Hned, pak je vlastně 14 dní před jídem, ano, protože pak je mistrák České republiky, aha, a pak je E-Day. Tak to je úplně jiný, protože vždycky bývá začátkem října. Září je vždycky našlapaný, prostě tam je to jasný. No ale býval Model Fest říjnem, první týden říjnem. Ano, ale show, Marek to showplay a je to... Takže je to poprvé dvoudenní, Model Fest Šumperk 7. až 8. 9. Jo, 7. 8. 9. jo, září. Tak to jsem vůbec netušil. Oni, Marek sice po mě chtěl nějaké věci, ale vůbec mi neřekl datum. No. Takže to bychom měli, no. Takže pojďme se věnovat té stavebnici. Tak. A já budu sledovat dotazy. A klasicky ještě ukážu, že fakt ty odlitky z toho rezinu nemají žádnou bublinu, nemají nic. Prostě. A jako je to... Uvidíme, jak se to bude stavět, rozhodně. Z toho chci připravit pak nějaký report, až se do ní pustím, protože teď ještě jsem si vlastně uvědomil, že, že je motion show za 2 měsíce a já nemám postavený žádný model. Takže momentálně se budu věnovat teďko stavbě modelu pro motion a po motioni. A prozradíš co? Jo, bude to Haas FV18, je to z Ferrari z SF70 a konverze je tam na Haas na FV18 na Haas. Takže grožána prostě z hlasu, takže budu doufat, že se mi to... Tady ti píše Crash, že to stihne, teď to stihneš. Už jsem se bál, Hans, že neděláš špička v 1:12 páči, 1:20 je to průse. Jako 98 prostě hlavně ani není v 1:20. Musela by se předělat 99 T-čko, udělal jí Marian Boone zrovna. Ještě, no, ale on dělal tanky a jelikož už ho v té době, oni ho vlastně stejně furt ho brali v formule. On to tady říkal. A on byl jeden z prvních, který udělal konverzi z Lotuse 99T na Lotuse 98T. Dá se to dohledat, ta jeho stavba na Modelforu v sekci Automoto a to bylo tenkrát před 10 lety a Marian byl první, kdo udělal 98T v 1:20, tak jak má být, protože občas ty lidi vemou 99T od tamky a jenom na ní lepí v obtisky s 98 a vydávají za černou 98, ale no tak není, no tam má jiný výdechy, tenhle zadní, celý tohleto, celý vlastně tenhle ten systém u toho je jiný, ta kasle je celá jiná, prostě jsou tam rozdíly. Mm-hmm. 99 a 98. Chalmo píše, jsem moc rád, že tu je autíčkář. Zdraví vás Nitra, Slovensko. Jo, taky zdravím. Děkuju. A Marian pokračuje, Honzíku, a kdy to konečně postavíš? Tohleto. Chci to postavit ještě tenhle rok, do konce roku. Honzo, prosím, co používáš na napouštění spár? Dekály přímo na barvu, nebo pod ně dáváš lak? Ne, pod ně lesklej lak, pod dekály. To je to samé jako u aut, u letadel. Taky dáváte prostě lesklej lak, nedáváš. Já dávám pololesklej. No, tady se dává z toho důvodu, že pak ten lak na to leješ. A ty okraje by ti stříbřily. Takže doopravdy se dává prostě lesklej lak. Dávám Gunze GX 100 klasicky pod to, na to dám dekály a pak dělám dvousložkový lák. Chtělo by to trochu zvednout kameru, no, než to by už nejde, já to mám nastavený, prostě nastálo a teď ti zvedat asi by nebylo moc dobrý. Chápu, že, počkej, když dáme takhle stůl, tak si stejně myslím, že to tam, kdo to píše, Chevy. No, omlouvám se, jo, ale opravdu je to tady takhle celý to studio nastavený a ono to není úplná sranda, to teďka jako bych, že bych to vzal a zvedl, jo. Tak a teď jsme u toho. Teď to přijde, to je to nejtěžší, co je. Spousta kovovej, bílýho kovu. Vodlitku, to je všechno v té stavebnici, to všechno dostanete s tím, postaví se to, dá se to, viděl jsem to. Ale ty štačí?
Tohle se buď lepí vteřiňákem, nebo se to napájí. Záleží na tom, prostě mikropájkou se ty velký kusy se dají pájet mikropájkou a jinak se to prostě lepí taky vteřiňákem jako. Třeba David Atkin, už ho mám myslím postavenýho 98. Teďko jsem s ním mluvil právě v Telfordu v Anglii a tam už tu 98. on měl postavenou. Takže jako postavit se to dá, ale právě že je v tom cena, poměr, výkon prostě je... Je jasná, to víte sami. Máš pájku? Jak na pásy. Mikropájku mám, stačí malá mikropájka, akorát je dobrý. Jo? Tak, mám takovou jo. Malou, no, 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 to jo, fakt se na ty velký díly a na ty nosné plochy. To tak opravdu mi řekni, jak, já ti dovezu. Jako co to je za ty jako gumy? EPDM silikon asi reaguje na ty pneumatiky, ne? Jestli reaguje na... Asi je to nějaký silikon, no. Protože to je odlejvaný. Jo, ale mají to odlejvaný takovým stylem, že doopravdy jeden jediný nálitek vlastně je na té gumě. Což vlastně tady u toho prostě nevadí, že jo. Tady se ho odštípnu, dobrousím normálně smirglem a ve finále, i kdyby byl vidět, tak to postavíte na kola, že jo. Takže máte celou tu gumu krásnou, fakt jako to mají, tohle mají vychytaný prostě absolutně, absolutně bez chyby ty gumy. To je na tom jako velká špička. Zdraví tě Jirka Křen. Taky zdravím, Jirku. Mě to čeká až v červnu, tak teď, tak buď rád a víc jak 15. Jo, víc jak 15 tisíc. To je tím, že nechodíš pravidelně k zubaření. No. Jaké lepidlo, v závorce vteřiňák, používám na drobné fotolepty, matičky, podložky, řetězy, například Top Studio, Hobby Design, díky za info. Já používám lepidlo gelový od Uhu. Já jsem ho sem mohl vzít, nebo já ho vemu příště. Já ho měl taky, možná to toto gelový, žlutý, Uhu, super strong. Taky ho mám někde, jestli... Na ty lepty prostě úplně nejideálnější, co prostě, ono fakt drží, jako a... Není s ním fakt jako problém. Ne, to není ono. Aha, tak... Máš liquid, máš vteřinový, ještě jiný, no, já přinesu příště, když tady budu, anebo když skočíte občas sem v hospodě u patláku, tak tam klidně to. Jinak když budu pokračovat dál, tak jsou stružený kola s matkama. Tady mám ještě gilová, to jsou jiný, no, já přinesu. Tak a doopravdy je to, ty jsou stružený disky, jsou fakt jako top v tom a většinou, že jo. Kola dělají auto. Tyjo, to je úplná, tyjo. Jo. To opravdu tak, jak... Když to mám nájem. Jo, přesně jak to má být. Zapadne tam, dám a nemáš s tím. Ukážím to na té tehlíku. Jo, to je krásný. Prostě pak se to... Ta cena, poměr, výkon prostě je, že... Jo, jasně, rozumím. Tam není prostě vůbec jako... O čem diskutovat. Takže to máte takhle komplet, jak s tlakovými hadičkama, s pinama, s pružinama. Marian ti píše, si měl říct, že by ti vytisknul. Jo, já vím. Ale já jsem tohle jsem radši fakt nechal na profíkovi, takže... A pan doktor Spal je jako velký profík, takže fakt jako jo. Ahoj všichni příznivci udržitelné modelařiny a pohodových streamů náčelníka. Plastic Modeling. Díky Honzo, to je náš nový moderátor Honza Křivoš, tak to tady hlídej. Ahoj Honzo. No, tak to bychom asi měli. Tak a máme tady datum, děkuji Marianovi za něj, 15.3. tady bude ve streamu, jo? 15. března Marian Bunc. A téma také, o který jste si napsali, já jsem mu je předal, on si je nachystá a takže na to se můžete těšit, vlastně téma, tak, o který jste si sami napsali. Pak vám tady ještě z inboxu je od Special Hobby doplňky na techniku, o kterých se říkal mi Freddy Riedl, že o kterých se málo ví, tak mi je poskytnul právě a chce, aby je zprezentoval právě Marian.
Takže Mariano o tom ví, počítá s tím a plus teda vám předvede o to, co jste si, o co jste si napsali. Takže 15. března Marian Bunc. No ale teď máme tady Honzu. Ať tě tady... Tak tím bychom ukončili tady inbox asi, který máme. A jdeme na ten, na Borský Mikuláš. Borský Mikuláš, soutěž v Borský Mikuláši. Soutěž v Borský Mikuláši. Marek Skokánek s Radovanem Suchovským udělali minulý rok první ročník Borského Mikuláše. Soutěže. No. Jelikož hobby model, počkej, já to tady takhle stáhnu, ať se vám to tady neplete. Tak a tady máme vlastně, jo, je to dobře, tady co máme, co teď vidějí. Ano. A to je upoutávka momentálně na Borský Mikuláš, který bude 4. května, budu tam taky s nimi osobně s klukama. Mm-hmm. Kluci nám sponzorují celý GT Cup de facto na Slovensku, hobby model, mm-hmm. Marek nám to tam sponzoruje, Marek má svůj obchod vlastně, hobby model SK. A Marek rozjel momentálně s Alfa Model spolupráci, prodává jejich modely, jsou to rezinové modely, je to na způsob tady toho, co jste viděli v té 12, ale zase jsou to rezinové modely, ale jsou to jenom 1:20 nebo 1:24. Když to, ta cena jejich je... Je odpovídající tomu, když koupíte rezinák jako auto, tak tam se pohybujeme od 150 do 200 euro za model. Aha. U těch rezinových. Tohle to jsou zrovna ceny, které připravují tady na ten rok. De facto, takže autíčkáři budou mít zase své speciální ceny. Budou mít, letos tam budou vejfuky, minulý rok byly písty. To jsou ony, že ty? Ano. Tady je vlastně vidět, jak je to velký. Vidět, jak je to velký, tam bude ještě kolo vlastně de facto přilepený, tam ano, jak je to ano, modrý, ano, tak, tam bude, ano. Tak tam bude kolo s logem. Ano. Borský Mikuláš, takže kluci se do toho zase opět obuli, takže to bude zase jedna. To jsou písty z loňského roku. Takže tam autíčkáře ohodnocují zvlášť jako speciálníma těma a právě abych navázal na ten Alfa model, tak Alfa model, když Marek s ním uzavřel spolupráci, tak budou udělovat 3 speciální ceny a ty ceny budou vlastně od Alfa modela, budou to 3 stavebnice. Což jako vyhrát jako stavebnici za 200 euro, de facto to je fakt jako super. Takže z těch modelů postavených, tohle to jsou záběry z minulého roku, z té soutěže na první ročník, to bylo jako fakt, co tam kluci přivedli. Takže teď bude druhý, jo? Fakt super, takže teď bude druhý ročník a docela se tam těším za klukama, já jsem tam měl minulý rok i workshop, nevím, jestli ještě bude letos nebo nebude, ale kluci zkouší ještě figurkáře, Lukáše Žabu, jestli by jim přijel, takže uvidíme, jak to tam bude, ale rozhodně asi jim tam pojedu pomoct zase soudcovat a dělat rozhodčího a s něčím takovým, takže tam bych vás chtěl jako pozvat, protože doopravdy nejenom v autech, ale i v té technice, i v těch letadlech, tam doopravdy se bylo na co koukat, mají ještě k tomu přidaný 2 další nový prostory. Měli skoro nějakých 800-900 modelů, si myslím, že tam bylo jako hodně. A na první ročník na bylo, první fakt ročník jako, je to super. Bylo fakt jako hodně a do Borského Mikuláše je to vlastně kousek přes hranice, takže tam bych vás chtěl pozvat díky tomu, že vlastně i Marek nám ten GTK sponzoruje. A hlavně ty soutěže, ty speciální ceny jsou tam fakt docela lákavý, no. takže asi tak. No a teďka počkej, teďka by se mohli udělat tu pražskou jednu soutěž a potom dáme už... Můžeme, no. Vůbec bych to neukazoval. No, nebudem to ukazovat. No, necháme je přitom. Dobře, tak pojďme si zasoutěžit. Já si připravím tušku a papír, abych věděl, kdo bude první. Odpovídat. Tak. A... Teď teda jenom pro Pražáky a blízkým okolí, řekněme. Praha, blízký okolí. Kdo si sem pro to může vlastně dojet k tobě pro cenu? Jasně. Co tady Honza předváděl, jo, soutěžní otázka, co tady Honza předváděl ve svým prvním streamu? Jakou ukázku tady pro vás modeláře předváděl? Tak pojďte odpovídat. Ty to hledají, budou hledat. Náskočí. Diskriminace? Proč? No jasně, už je to tam. Máme prvního, už končíme. Jo, už je to tam. Už to je tady. Doufám, že teda... Miroslavský Laník. Ne, jo? Jo, tamhle nahoře. Jo, vidíš to, aby ho... Míro, málem jsem ti ukřivdil. No. Bys mě... On je z Košic. Míra, skvělý Laník.
Jo. Z Košic. A jenom, že modelaři taky chodí do hospody u Patláku. Modelaři asi něco přes rok a půl začal modelář. Taky na zdraví tady, hele, k výtaření. Radek Grigovský, jo, ale Radku. Pozdrav do studia od kytaření. Tak, já se pak s těm dotazům ještě vrátím, jasně. Ale musíme si teda poznačit, že... Ale on je z Košic. Tak jinak, já se s Mírou domluvím v hospodě a cenu mu předám já a pošlu mu ji já. A teď vybereme Pražáka, který tam je první tady. Dobře, takže Míra já... Míra se mě ozve. Míro, jo, ty se jestli, ozve. Jestli Míra chodí k nám do hospody, tak... Chodí, občas chodí. Tak já se s ním domluvím. A tak, dobrý, pošlu. Takže musím dát teda nějakého Pražáka, co byl druhý, jo, a ten byl... Ať počkej, ať někomu tady je Míra, kdo byl druhý? Miroslav Hách. Míro Hách, je z Prahy? Já nevím, jestli je z Prahy. jestli si pro tu cenu může dojet. To radši fakt ještě teďka Míro napiš, protože až ji uvidíš, to se fakt nedá poslat, jakoby jo. Tak jestli jsi někde z Prahy nebo z okolí, tak si můžeš sem pro to přijet. Už ji ukážem. Nebo ještě ne. Ještě ne. Bude. Ještě to necháme. Pak je, když tak, ještě Martin Hockey, další v pořadí. Ne, tady pak je Ševi, ten se akorát jasný. Ten je z Prahy, to vím. No takže potřebujeme Míru. Míru, hacha, ať se vyjádří, jestli je Pražák. Počkej, musím jít asi dolů. Jestli tady někde... Já byl druhej. On píše, že byl druhej. Nebyl, z třetí zbyl. Třetí celkem. Zapni si všechny komentáře, Víťo. Občas to je to tam jenom, že jsou jako nejlepší komentáře tam v tom chatu, když si přepneš, tak si dáš pak všechny komentáře a uvidíš všechny. Jo, a nikomu neukřídíme. No, golem, diskriminace, no tak stejně tady se budou. A nebuj, i... není to diskriminace, máme další dvě ceny pro nepražáky. Jasně. Který se můžou poslat. Miroslav, Miro, ozvi se, Míro. Já to využiju, než se Míra... Jojo, z Prahy, Honza Miki Hack se mi. No, výborně. No, tak. A je to tady. Je to tady. Vyhráváš. Štyrpák od Red Bullu. Od toho nejlepšího pití, co my tady máme, co tady teď momentálně pijem. Jo, takže je tvůj, stav se tady umýlej. No, Honza, když tady... tak předá číslo, jo, telefonní a zavolej mi. Přesně. Tak, to máme jednu. No a teď? A teď bych chtěl poděkovat, já tady mám dárek totiž takový jeden. Já tady mám dárek pro Olivera, protože Oliver, když tu byl, tak ti dal dárek Vánocům, že jo? No, mi dal pistoli. Takovou krásnou, že jo? Jo, taková s bočním plněním, víš, s bočním. No, takhle. No, tak já mám pro něj tady taky dárek. A až bude na Patláku, tak až si sem přijede, tak si tady tu no name... Vyzvedne, ale musí s ní stříkat na Patláku. No name Čínu si může vyzvednout, může já už ukaši, jsem, ukaši to. Já už jsem si ji jako otestoval. Dobrý, ale teda podmínka je, že mu to věnuješ, že s ní bude stříkat na Patláku. No, že jsem měl stříkat ten model, když jako byl taková dobrá duše a dal ti tu Fengdu. Já tak, jsem taky předvedl. Takže tady má Oliver pak dárek, on dneska asi nesleduje. Ne, on je se senátorem na Slavníku. Na Slavníku, na koncertě. Co jsem slyšel, takže pro Olivera tady mám dárek, takže bych takže... chtěl podarovat vál. A mi tam ale to bude dokazatelný, protože další Patlák bude 15. března. 15. až 14. března a to se bude vysílat samozřejmě živě, stejně jako ten první, a takže tam to bude. Takže tam no, bude no, důkaz. No, takže když si takhle podaráváte pistol, jak jsem si říkal, že mi tam tahle leží ladem, takže by Oliver mohl taky něco vyzkoušet, tak prosím tě, předej to Oliverovi. Jo, určitě, já mu to zcela rád předám. Tady nemám ani k ní krabičku, nemám k ní nic, prostě válka se mi. Oliver, jo, tohle tě čeká, s tím budeš dát patla. S tím může stříkat. No. Tu techniku, nebo co tam bude dělat. Tak a my tady máme teda už soutěžní otázku pro všechny. No. Tuba. Jo. Je to tak. Ano. Okupon na 20 euro od Hobby Model SK. Tak a otázku si přečteš sám? Můžeš vyhlásit. Od jaké firmy jsou tři speciální ceny v Borském Mikuláši? Ano. A soutěžíme o kupon na 20 euro na odběr zboží u Hobby Model SK. Výborně. Marek Lajík, první. Alfa Model, výborně, tak já píšu. Tak gratulujem, Marku. Prosím tě, napiš nám pak... Do mailu.
do mailu na Plastic Modeling. Ano, já tady ještě... Svůj mail, my ti po mailu pošleme kupon. Pošleme... S kódem, aby si mohl uplatnit na stránkách. Dostaneš do mailu a ten kup, tam je číslo toho kuponu a ten využiješ na strana na e-shopu Hobby Models. Hobby Model SK. Hobby Model SK, jo. Jmenuje se jak? Ještě jenom, prosím tě. Marek Lalík? Lalík. Marek Lalík. Lalík a kupon píšu. Ano. Tak. Co GTK 2024? Hele, tak to je dobrá otázka. GTK 2024. Jelikož my budeme ukončovat GT Cup za rok 2023, budeme ukončovat na proseku u Panterů, jako je naším zvykem, tam vždycky začínáme i končíme, proběhne tam celkový vyhlášení a GT Cup 2024. Takže tím bych vás chtěl pozvat na prosek hlavně, protože budeme tam mít jak sik, tak samozřejmě slavnostní vyhlášení, předání pohárů, všechno, co k tomu patří. GTK pro GTK 2024 a jsme u toho. GTK 2024 de facto přeberou, nebudu na všech GTK, který se jedou. To říkám rovnou, protože moje účast tady pro ten rok je slíbená v zahraničí a budu v zahraničí skoro každý měsíc někde potom. Takže jsem se domluvil s klukama a kluci, konečně jsem je donutil, situace tomu tak chtěla. Peťa Hlaváček, Renda Tejkl, Jirka Křen a Přema Bartoš vlastně budou de facto udělovat ceny za GT Cup a budou to přibírat de facto ne po mně, oni se mnou ten GT Cup taky dělali, zakládali, takže aspoň už budou vidět i ty ostatní členové. Protože GT Cup vždycky je spojovaný s mým jménem, protože ano, všude jsme to nějak s Víčouševým vlastně začínali a lidi si mě zařadili za GT Cup, jakože ano, je to moje dítě, řeknu to takhle, moje dítě to je, ale stojí zatím spousta dalších lidí toho tvrdého jádra, který s námi z začátku jezdili, podporovali to, rozjeli to s námi a tím pádem ty kluci teď už taky vystoupí z té anonymity a přeberou už si tu funkci toho, co jsem vlastně dělal já, že jsem fakt objížděl ty soutěže, ty jsou na to čtyři, takže si to rozdělili podle regionu a organizátoři nemusí mít strach, že v Čechách přijdou o GT Cup, ne, nepřijde se o něj, kluci budou jezdit stále, akorát já nebudu na všech soutěžích v Čechách, protože doopravdy můj časový rozvrh už to teď jako momentálně zvládl, jsem si udělal kalendář na tenhle ten rok, kdy všude mám být a kdy všude jsme vlastně byli pozvaní za GT Cup, tak GT Cup se rozrostl do takových rozměrů, že vlastně... Což je fajn. Což je, na jednu stranu je to fajn, ale na druhou stranu už se to muselo zredukovat, protože už to bylo nad moje síly, abych stíhal Čechy a stíhal vlastně i Evropu, protože už de facto budeme předávat speciální ceny už i po Evropě a to už není jako zas až taková de facto v uvozovkách sranda. Takže já jsem si musel udělat celý program tady pro ten rok a vyšlo mi, že vlastně každý měsíc budu někde v nějakým jiném státě, což jsem říkal, hele, tak jako dobrý, ale už musíte začít vy, takže tím bych chtěl poděkovat i Petrovi Hlaváčkovi, Rendovi. Peťa Hlaváček jede teď do Sachsenu, protože je jabaké, tam budu já v Belgii a to je na ten samý termín, takže Peťa jede do Sachsenu do Německa, ten tam bude předávat ceny nahoře, co je vlastně Šumperk, Ústí, Děčín a tohle to si přebírá Peťa Hlaváček, kluci zase, Renda Tejkl a tohle, ty budou předávat tady dole s Přemou Bartošem, takže rozhodně těch 10 soutěží v Čechách pojedeme, kluci na Slovensku jedou zvlášť, tam už ty to mají rozdaný, zaplepám mu za to, že Martin Kováč se toho tak chopil, jak se toho chopil s Markem a kluci tam předávají ceny za GT kam na Slovensku, což je jako paráda. Banzai Cars si udělali svůj v Polsku teďko jako cup, vzali to podle de facto, vzali si vzor z nás, z GT Cupu, protože v Polsku mě překvapilo, že tam mají docela problém s tím, že jim nerozdělují kategorie, jako jsme měli, jako máme my teďko už tady de facto standardně na soutěžích, jako auta už jsou civilní, závodní, na každý soutěži skoro to už vidíte, ale v Polsku mě překvapilo na to, kolik tam mají soutěží, tak pořád ty auta mají v kategoriích ostatní. A když jsem se s ním bavil minulý rok právě s klukama z Polska, z Banzai Cars, tak říkali, ale
my to nedáme, my dáme maximálně tak 6 soutěží, kde nás prostě rozdělají a bojují za to, takže oni začínají tím stylem, jako jsme začínali my, oni se začínají formovat do nějaký skupiny lidí a začínají tam jezdit po těch soutěžích v tom Polsku a demonstrovat tu sílu, aby je fakt jako rozdělili, takže tam je strašně držím palce, aby jim to vyšlo. Protože kdyby se jim to povedlo, tak by přišli vlastně pod členy dalšího GT Cupu a v Polsku by se začalo vlastně něco jako se na Slovensku, by bylo vlastně i v Polsku. Ale to s námi jdou ještě Maďaři, tam se budeme bavit pak v Mošoni prostě o tom, jestli teda ještě v Maďarsku by byl jako GT Cup jako další jako země jako, jako přičleněná ke GT Cupu, že tam by Maďaři mohli také z GT Cup, což už jsme vlastně ve 4 státech. To, o čem jsme se ani asi nesnili, ani jsme jako v něco takového nedoufali, ale ten úspěch to mělo a jsem za to strašně rád a jsem strašně rád za to, že ty kluci to tvrdý jádro pořád drží při sobě a pořád, i když teď spadne na mě úplně jiný povinnosti s tím, že jezdím ven, takže to kluci drží tady a budou to tady držet, což jako, že to byly takové myšlenky, že už bude poslední GT Cup, protože už jsem to jako fakt nedával občas a říkal jsem, hele, už to asi skončí a pak jsem si zase říkal, hele, no neskončí to prostě, protože ty kluci tě v tom ženou stejně dál a jednou už je to začnutý prostě. Myslím, že vím, že o čem mluvíš, jako já to mám teda se streamama, ale... No, já to se streamama jedno a to samý a občas fakt toho člověk má prostě plný kecky a když si pak uvědomí jako 10 soutěží za rok, si řekne, hele, to není moc. Ano, není to moc, ale do toho máte, chcete jet, nebo chcete jet na Mošoň do Maďarska, do toho minulý rok jsem byl ještě i v tom Eindhovenu, že jo, Polsko do toho, tohleto, není to za prvý laciná záležitost v dnešní době, co si budeme povídat, protože jako už jenom jít na soutěž po Čechách, jedete 150 km tam, 150 zpátky, i když se pojede do Šumperka, Šumperk se teď udělal na 2 dny de facto, že jo, musíš i nocleh k tomu připočítat všechno, takže ono jako pak dát 10 soutěží, spočítat si, kolik to stojí za rok a doopravdy jsme rádi jenom za ty sponzory, který s námi držej, že doopravdy můžeme furt odměňovat prostě ty mladý modeláře a můžeme odměňovat i to. Takže GT Cup se pojede tím způsobem příští rok, že to uděláme, dali jsme si trochu vzor z veselých lepičů, ale už si to nebudeme počítat jako body, ale budeme to v Čechách ohodnocovat jenom s těma speciálníma cenama, co děláme. Jak pro juniora, tak pro seniora, ale kluci z GT Cupu prostě to takhle pojedou a aby ty soutěže o ten GT Cup opravdu nepřišly, tak my celkový hodnocení počítat nebudeme, protože my jsme měli tenhle rok jeden velký problém, což bylo, že jsme nemohli dohledat výsledkový listiny soutěží. Občas některý prostě a dáváme to s Petrem Hlaváčkem dohromady ještě teď de facto a problém je i v tom, že nemůžeme občas dohledat z nějakých soutěží třeba i na Slovensku. Jo, že se tenhle ten rok se třeba stane, že třeba 3 soutěže na Slovensku, od kterých nemáme výsledkové listiny, vlastně budeme muset redukovat body z českého GT Cupu, aby jsme to srovnali, aby jsme zjistili celkový vítěze. Jo, což je prostě pro nás de facto špatný, zkusím ještě napsat Lubošovi Kunovi, jestli má nějaký výsledkový listiny z nějakých soutěží a uvidíme, jak to vlastně dopadne. Ale to všechno se zase dovíte na Panterech, vlastně, kde vlastně to bude celý zakončený. Takže to je GT Cup se pojede 2024. GT Cup se pojede 2024. Dobrý. Aby kluci si ještě i zvykli na to, protože kluci nejezdili na všechny soutěže a musí si to rozdělit, kdo kam bude jezdit, tohleto dává se dohromady teďko kalendář, dávají se dohromady jména, takže i pak těm organizátorům bude řečeno, ano, nepřijedu já, ale přijedou kluci, kteří přidají speciální ceny, že to bude pokračovat furt dál. Takže než se pustím na ten karbon, co tady předvedeš, no, tak karbon. Jenom mám tady na tebe dotazy. Honzo, prosím, čím napouštíš spády na karoserie? Já napouštím panel linerem normálně od Tamky. Takže tamijáckým, protože je jich hodně, ať víme, čím to, ať víš, že to děláš tím tamijáckým. A barvou? Černý? Hele, barvou ne, barva záleží na tom, jakou máš kasli, že jo. Když máš bílou, nebo když je tamhle ta žlutá, tak tam jsem bral třeba ten tmavě hnědej voš. Na červenou taky tmavě hnědej. Ono je taky rozdíl to, že já ty modely dělám tím způsobem, že prorejvám hluboko spáry, to za prvý, já tu spáru... U každého modelu? U každého, no. Prorejváš? No, to uvidíš pak v tom videu, co budu dělat na tom Subaru. I když to tam prostě zmíníme, je. To tomu ještě řekneš něco. Když máš tady Riddle od MRPčka? Na MRPčkovi nemám, ale na něco, výběr, takže, na výběr je spoustu jiných. Které... Takže jako doopravdy vemu a tu spáru proreju hluboko, abych ji měl fakt
fakt hlubokou, protože ten dvousložkový lák, co pak používám, když zateče do těch spár, tak, ale no ten tam je finta ještě něčím jenom. Z USA a potom tady mám tamiáckej. No, ukaz, tu tam je, tu jsem zvyklý z rezinu. Takže dobře, i když bych to vzal třeba jenom tohle takhle. Počkej. Musíme to ukázat. Kdybych vzal třeba tohle takhle, tak. Tak ji fakt vytáhnu. A to děláš fakt každou, jo? Jo. Takže udělám prostě klidně. Co ještě to ujede? Tak to musíš vytmelit vteřiňákem, přesně jako to stalo tady. Musíš to vytmelit vteřiňákem a pak to zase znovu jako do vteřiňákem. Já už poslední době taky. Takže vteřiňák je jistota, ten se ti nepropadne, že jo? Takže pak, když vemeš na to zero paint, nebo něco, což jsou agresivní laky, tak doopravdy ta spára prodytá. No, teď. Jo, vidíme. Vidíš, kolik tam zabořím? Já ty spáry si prostě fakt jako prorejvám hodně. Když to mám prodytý, tak to pak beru černým surfem 15-stovkou od Gunze ve spray. A tím pádem, když to zaliju tím sprayem, toho se nebojte, i když to prostě přestříknete a zdá se vám to, že je to moc zalitý, tak on ten, přesně tak, to tak on se schne. On se schne a udělá vám pak krásnou sametovou plochu, prostě na kterou můžete dávat barvu. Ale co je důležitější, ta spára je, jak je hluboká, tak on zateče do té spáry. A tím pádem, když on zateče a vy pak stříkáte barvu, tak ta spára vevnitř zůstává černá a hází vám stín už sama o sobě. Jo, že i když vy pak dáte barvu a dáte lák do spáru, a nepotřebujete tolik vošovat a tolik zvýrazňovat. Jo, tam už jenom když vemu model potom a nezapustil bych tu spáru, tak už bude vidět, že tam ta spára je, protože mně občas přijde to, že když vemu to rally auto a vidím ho bílý a někdo napustí ty spáry černě, no. Tam přece není guma. Jasně. Víš, no, jako už jenom to u kufru taky, když se na auto podíváte, tak ano, vidíte tam spáru, ale nevidíte ji černou. Vidíte ji v nějakém odstínu, proto já třeba doopravdy ty tmavý kasle napouštím tou tmavě hnědou. Mm-hmm. Protože už tu spáru mám předstínovanou a už to hází už jenom to, než to napustím tím vošem. Takže s tím vošem už si to pak jenom doopravdy jenom dolaďu, aby to bylo jenom na voko, aby to nebylo fakt přepálený, protože tmavý voš, černý voš na bílý kasli, to je fakt, jak kdyby to mělo ohraničenou gumu, což... A lak máš pod tím jaký, než dáš ten voš? Hele, já dávám, přesně jak jsem říkal, začátek, než dodávám v obtisky GX 100, Gunze, klasické, pak dám v obtisky a pak funguji s dvousložkovým lakem. Jasně. Pak vyleštit, udělat, že jo, komplet a pak teprve si prostě napustit spáry. No. To mi věnoval Martin Mígl. Jo, já vím, já ty lahvičky poznávám. Na to Subaru. Já ty lahvičky poznávám, no. Já už jsem si i testoval a je docela dobrý. Jo, takže můžu použít, jo. Jo, to můžu použít. To děkuji Martinovi Míglovi. Víš to. Tak, další otázka na tebe. Zeptám se taky na názor na barvy Zero Paints a jestli používá od nich originál sur nebo jiný, nebo jako značku. Zero Paint používám a já od nich používám jenom barvy. Bacha na ně, na ty barvy, oni občas jsou agresivní vůči plastu, udělají takový de facto jakoby vlnky, dokáže to i nažrat plast. Momentálně od nich přecházím na Gravity Colors a na Number 5 barvy. Což jsou taky barvy pro autaře, Gravity Colors se dají koupit jenom na jejich stránkách, nevím teda proč, nedej si koupit nikde jinde, takže gravitycolors.com. A ty mají strašnou škálu prostě výběru těch barev, sedí to. A docela mi jako vyhovují ty barvy. Jinak základy, co já dávám Mr. Paint a dávám vlastně Gunze. Já nic jiného na základy de facto prostě nepoužívám. Zero Paint, podklad, taky jsem s ním nikdy nedělal de facto. Zero Paint jediný, co používám, tak používám na Lepty, ten je jejich primér a ten je jako bezkonkurenční. Jaký? Primer. Jo. Na Lepty. Je to přímo metal primer, šedivý, jednosložka. Já ho mám v lahvičce, metal jako, a on je i ve spray, jo. Je fakt jako šedivý, když toto. A to je jako fakt velká pecka, to nestrhne páska z těch Leptů, to nestrhne nic, to nemusíte brousit prostě šmirglem.
To je, jako, to je jediný, co od nich jako základ používám a používám to na lepty. Já bych už to příště mohl přinést, až se tady třeba budeme ukazovat laky. Takže od toho Zero Paintu. Takže od toho Zero Paintu já fakt opravdu jako... No, ale no, mám od Zero Paintu a to je takový držák, že to fakt z toho nejde dolů. Jako to, musíš jít šroubovákem z toho leptu, abys to prostě poškrábal, což od nich jako používám. No. Tady otázka na mě bude, prosím, mít další díl Mustanga. No, to je to, jak jsem mluvil právě o těch videích, který točím. Ano, Mustang bude poslední díl, vlastně dokončení stavby modelu pro začátečníky. To už máš taky dlouho rozdělený, ne? No, to chce ten čas, no. Na další dotaz. Existuje nějaká náhrada za polyuretanový lak ve formě spreje? V garzoně se s tím fakt nedá stříkat s pistolkou. Sprej vezmu ven. Dá. Existují normálně i dvousložkový ve spreji. No již. Dvousložkový lak je ve spreji. Takhle, to je dobrý. Takhle jak je sprej, tak tady to má takovou závlačku, kterou vlastně otrhneš tím pádem ten to tužidlo, to tvrdidlo, který je, pronikne do toho spreje, zamícháš to a můžeš to klidně zalakovat sprejem. Jako existují dvousložkový laky, myslím si, že na e-shopu tady v Ekbelích, co mají kluci tu lakovnu, je to Autolaky e-shop, něco tam je zrovna prodávají takhle ve sprejích přímo namíchaný, že to fakt jenom otrhneš a můžeš stříkat prostě tou dvousložkou. Kam chodíte do hospody? Kým je na Discord, Plastic Modeli, pošlu pozvánku za chvíli, jo? Chodí tam i Honza. Ty jsi tomu něco chtěl říct z té hospodě, ne? Chtěl, no. Rozhodně. Tak jelikož Míla byl u mě, nastavil mi konečně kamery tak, jak mají být. Protože já tady na ty věci jsem absolutní nemehlo. Takže Míla mi to tam nastavil. Jsem momentálně u kluku v hospodě. Když teda mám čas, tak se tam jdu podívat občas večer. A je to dobrý, je to fakt dobrý, je to dobrý, chodí se mi tam lidi ptát na různé věci, když tam přijde někdo, dokážu mu poradit rovnou na místě a hlavně mu to můžu i ukázat, což je prostě fakt super, nebo když potřebuje někdo něco jiného, prostě nebo já, když se potřebuji na něco zeptat, jako v dnešní době tenhle ten virtuální svět v uvozovkách, já ho sice moc nemusím, ale tady proto fakt jako dobrý. Fakt jako dobrý, jako... Tak, poslal jsem vám pozvánku na Discord, kdo tam ještě nejste, tak můžete přes tu moji pozvánku se tam dostat a chodit s náma do hospody. Po případě zatmelit, vylít leveling, že, a tak dále. No, pak občas se tam dějou i věci, jako takhle v sobotu, no, tak jako... Je tam i sranda, takže tak, nemusíš tam chodit jenom pro rady, je tam fakt i sranda občas. Tak, teď je tady celý, počkej, já to tady musím zvětšit, mě se to tady nějak celý pohnulo a ty dotazy, tak, ježišmarja. No víš, no, ty jsi tam dal nějaký větší písmo? No, nějak nechtěně, ale jako jo, tak dobrý, to máme, ty vedě úplně, že? Mm-hmm. No, počkej, já jsem skončil. Víš, jak to skočí, tak počkej, kde byla ta hospoda? To bude někde tady, teď mi to, jak mi se mi to zvětší. Kam chodíte do hospody, tady jaký lák? Honzo, prosím, jaký lák na... Hele, ono v té modelařině na soutěžáky. No jo, na soutěžáky. Ono v té modelařině de facto zatím pořád frčí to, že lesklý lák. Kor na soutěžích, pokavať dá se udělat ten dvousložkový i polomatný. Jo, což není problém si to zmíchat s matňovačem, když člověk přijde do té autolakovny, teď momentálně fakt to, ale oni už to i prodávají, i ty Gravity Colors mají polomat, takže dá se to prostě hodit i do toho polomatu, jako, což taky není žádný problém, ale stejně furt na těch soutěžích frčí to, že když to nemáš lesklý, tak to není ono, nechytá to za oči a přihlíží k tomu i ty rozhodčí, jo, jako doopravdy, ten lák je gro toho, aby ten model prostě zaujal. Tak doopravdy v těch autech teď momentálně ty auta se rozjeli se hodně, ale pořád frčí to, že buď špinavý zralý, ale decentní patina, anebo když je to fakt soutěžák a má být jako čistý, tak fakt vyleštěný. Jako, ale já už chodím i taky tím směrem, že i když stavím formule, tak formule jsou lesklý, ale když jdu dělat něco, co doopravdy je civilka, je to super sport, tak zas až tak lesklý nedělám, protože už to pak mi přijde, že to je už přepálený. Jo, třeba teď, když se podíváte na kluky z Maďarska, ty to leštěj do úplně fakt vysokýho lesku, a zrovna jsme se o tom bavili i v tom Borském Mikuláši teďko,
tam přesně poznáte, z který krajiny to je udělaný. Protože když to mají kluci z Maďarska, tak vám to vypálí oči, prostě ten lak, jak je lesklej. Ale doopravdy, to na to koukáš, říká, hele, jako už mám s nimi domluvený i ten lak, že bych si ho otestoval, protože on se dá koupit jenom na eBay anebo v Maďarsku, což taky nechápu, jako, protože jsem chtěl i jako vzorek aspoň do toho, takže chci ho otestovat, jestli doopravdy se to dá fakt vyleštit až do takovýhleho lesku, co prostě, a to už doopravdy už to chytá za oči, že doopravdy to svítí už i mezi těma autama, přijdeš tomu stolu, takže ty auta si na té soutěži svítějí, jako na to už jsme si zvykli, ale že najednou z toho vystoupí tři auta, který tě fakt praštějí do očí svým leskem, to už fakt je docela výrazný, no, takže jako dá se to udělat i v polomatu a jako docela se k tomu i překlánit třeba u těch hrdých aut. Jo. Mm-hmm. Tady to bylo na ty soutěžáky, že? Jaký lak na soutěžáky, to teďka, který jsou dnes foliované, tak jasně. Tady je vyjádření, je to cinklý. Mimo pražský přece nesoutěží? Ne. Nevím. Ale soutěží. Budou mít soutěž. Dvě, že? Dvě, ještě dvě. Jo, z Prahy Honza ví, Miky Hák, jo, takže pěkný večer všem, to počkej, to je, máme Martinu tady Humajovou. Jo. Tak, Honzo, mně stačí ten Lotus, čí si ho inboxoval. Jasně, tak se domluvíme. Tak, další otázky, ještě tady jsou nějaký, než se pustíš do toho karbonu. To bude dnes asi nejde. Já jsem na Discordu pod Hans77. Jo? Dám to čtu, když to. Alespoň mám památku na rok 2019. Chevy. Jo. To bude dnes asi nejdelší stream, keď si dáváte Red Bull. Píše Martina. Nebude. Po 28 roční přestávce jsem před pár rokmi začal zase lepit letadla, ale teraz jsem si koupil model F1 1:12, Formule 1 F1:12. Polepit to nie je problém, len toho farbenia a lakovania sa bojím. Tak u 1:12 tam je to de facto to samé jako u 1:20 nebo u 1:24. Akorát jde o to, že když se lakuje, tak to chce použít fakt větší trysku, protože u té pistole. Tam už jsou ty plochy doopravdy velký, tam se bavíme de facto, když to nevím, že tam už lakujete takovýhle díl najednou a když to vemu, tak tenhle ten díl má 32 cm. A tohle potřebuješ zalejt najednou tím dvousložkovým lakem. Poprášit a pak zalejt, jo. Tam nějaká 0,15, 0,25 tryska, taky to jde. Ale než dojedete z jedné strany na druhou, tak už vám ten lak bude lepit a vy ho tam potřebujete dát prostě stejnoměrně a furt. Takže tam prostě už já už, teď už momentálně jsem přešel na trysku 0,4, občas i 0,6 na tom lakování. Mm-hmm. Jo, že opravdu už to chce prostě tu větší trysku, aby ta vrstva toho laku byla stejnoměrná, jako je. Se stříkáním není problém, tam když vezmete 0,15 trysku, barvy Zero Paint, Gravity, i number 5 jsou předředěný prostě přímo do pistole, takže Mr. Pain taky, že jo, protřepete a stříkáte, takže tam, když vezmete pistoli s 0,15, s 0,25, normálně v pohodě to nastříkáte, ale na ten lak doporučuji už pak jako větší trysku. Ale tak jako, jestli tady ještě bude někdy příště a Míla svolí, že tady budeme moc lakovat, tak není tak bychom si mohli... Minulost taky stříkal ten chrom, jako tak počkej, ten chrom to bude ještě horší, jak ten chrom z minula. No, připrav se na mlhu, aby nás pak viděli tady. Jasně. No tak tady otevřeme okno. A nebo někdy v létě, no, protože v létě doopravdy, otevřeno, no. Doopravdy to je fakt jako mazat. Ne, určitě, souhlasím. Lakovat, to se jako připravte, že doopravdy i v paneláku s tím mají kluci občas nějaký problém. Pak jde s tebou domů přechrapat do tebe teda. No. Zdraví tě, Michal Šlipoch. Dotaz na Hanze, nechceš si s náma střelit F16, co? F16, to je Williams na 30-letí úmrtí Seny, ten 1. května, že jo. Já bych strašně rád, ale já to mám prostě s časem, že radši momentálně fakt nic neslibuju. Já tyhle ty výzvy jako mám rád, to je pro mě jako super. Jsem na to hodně chytlavej, když jako někdo přijde a skupinová stavba a tohle, to mě jako fakt láká. Ale naučil jsem se to, že fakt radši nic neslibuju, protože
nevím, co vlastně, mám tam rozdělený nějaký projekty na stole, který bych si chtěl dokončit sám a tohle o těch výzev jako už jsem tak trochu jakoby opatrnější. Mám rád výzvu třeba, když je to, ano, jedeme na patlák a budeme 48 hodin stavět. To, což se to miluju, takže jako, což stejně slibuješ, prostě že to v tom březnu se přidáš, ne? Asi. V březnu bych se chtěl přidat, ale ještě zase, nevíme, co se bude stavět. No, nevím, co se bude stavět, jestli bude stavět techniku, tak já i... Tady píše Johnny Trubka, takže nestavil. Budeme stavět auto na patláku, mám vybraný Subaru od tamky v jedné barvě bez polepů. Takhle, já bych to ještě upřesnil, abych se vrátil k tomu, jako rád bych si postavil FV16, mám ji tam doma, je tam připravená, myslím, že už mám i vyštípanou z rámečku a očištěnou, stejně jako to dělám, ale je prostě v krabici. Dostane se na ní, ale fakt nemůžu slíbit, kdy, jako bude to super, když ji kluci uděláte, rád se na to podívám, jako nemám s tím problém, ale fakt nerad něco slibuju, než vím, že doopravdy bych na to jako šel. Rozhodně rád bych se přidal, ale... Nerad slibuju věci, které bych pak prostě nemohl třeba splnit, anebo tak. Takže rozhodně ne. A jinak, abych se k tomu vrátil, teda k patláku, tak myslím si, že když by to všechno dobře dopadlo, tak koncem září bych sem chtěl připravit jeden patlák, jako placený, přímo na... Spíš workshop, udělaný, zaměřený na stavbu aut. Bylo by to čtvrtek, pátek, sobota, neděle na 4 dny, zatím to počítáme, vybíráme ještě lokalitu, de facto součástí pro ty přihlášený modeláře, kdo by měl zájem, bude to asi pro 10 lidí, protože víc bych asi nezvládl, takže součástí toho vlastně té ceny by bylo připravený model, připravená chemie, proto ubytování a strava. Mm-hmm. To všechno by bylo vlastně v ceně tady na ty 4 dny. Cílem toho by bylo provést vás tou stavbou toho auta, začátek, klasická krabička, od začátku až po konec, podejít si ty techniky, abyste pak vrili domů vlastně s čistě postavenou krabičkou a s nějakýma zkušenostma vlastně jak na to auto. Zatím to dáváme dohromady, počítáme nějak tak cenu, nakolik by to vlastně vůbec vyšlo. Já bych to vlastně měl točit, měl bych takhle vstupy a pak jsme přemýšleli, že by se dělali tyhle ty patláky, nebo ne, workshopy i virtuálně. Že by se to dalo pak udělat i virtuálně, ale uvidíme ještě vlastně na jakou cenu se vlastně vůbec dostaneme. Spíš mi jde o to, tím bych vás chtěl poprosit, kdybyste někdo fakt měli zájem, tak mě klidně napište nebo Mílovi na plastik modeling, může to předat, mohli bychom udělat předběžný seznam, jestli by se doopravdy těch 10 zájemců našlo, který by ten čtvrtek, pátek, někdy koncem toho září, jestli byste chtěli jako doopravdy a byl by o to zájem vlastně vůbec něco takového jako spáchat, když by to. Já tady jenom hodím ještě teda svůj e-mail, aby psali. Tak, a když jsme u toho, a než přejdeme k tomu karbonu, tak tu máme jednu výzvu. Ano, počkej, já to hnedka... Já jsem teďka poslal svůj e-mail. Ano, tak... A mám tam chybu, myslím. Já mám tam chybu, jo. Pacha, plastic modeling. Já pak napíšu ještě jednou, takže tohle to poprosím Honzu Křivoši, ať ho smaže, protože je špatnej, v té rychlosti jsem to. Tak, máš tady výzvu, ukaž. A máme tady výzvu, jelikož mi vlastně po Mošoni budu začínat stavbu toho Subaru BRZ pro videa, tedy pro Mílu a pro jeho kanál, když to, takže po Mošoni by se to nějak mělo rozjet a měli by pak vycházet de facto květen, červen. Počítáme, že to budou asi tři díly. Tak jak jsem dělal tak toho Mustanga pro začátečníky, taky na tři díly. 15-minutový krok po kroku, vlastně stavba auta z krabičky, bude se stavět tohleto vlastně Subaru, tohleto Subaru BRZ. To jsem dostal, ano, minulé. Když to a tím pádem to. A my tady dneska máme jednu takovou výzvu, jelikož Přema Bartoš nám poslal pár krabic pro GT Cup, aby jsme mohli odměňovat, čímž Přemovi velice děkujeme, takže přišel velký balík z MN modeláře, takže modeláři se mají na co těšit tady v Čechách, když budou odměňováni. A mezi tím jsem našel jednu takovouhle pěknou krabici. Je to Toyota 86 GR, je to vlastně de facto totožná stavebnice, protože to auto je vlastně to samý, jako je Subaru BRZ. Akorát má jiný přední nárazník, protože Subaru s Toyotou toto auto vyvíjeli společně. Mělo to být jedno auto, nakonec se Subaru s Toyotou pohádali a každý si šel svojí vlastní cestou. To BRZ je...
je trochu jiný motorově, ale v designu vlastně se to liší jenom de facto tím předním nárazníkem a logem tady na tom. Takže my máme pro vás výzvu, kdo byste se chtěl zúčastnit s námi s Mílou stavby Subaru BRZ, tak tomu bychom věnovali tuhle Toyota 86 s tím, že prioritně by dostal vždycky od toho května první sestříhaný video týden předtím, než Míla zveřejní na svém kanálu, ano. A mohl by začít s námi stavět tenhle ten model. Tak. Ten model někomu darujeme s tím. Protože já, jelikož to budu stříhat, to jsme řekli minule, když tady byl Honza, tak já to podle toho budu stavět. Ano, přes... To Subaru. Přesně tak. A teď jsem zvědavý, jestli se někdo chytí tady ty výzvy a šel by to stavět stejně podle toho Mílovo videa, který bude. A děláme to proto, aby jsme se ujistili, že to budete všichni chápat. Tak. A že je to srozumitelný a jestli v tom takhle můžeme... Přesně. A jestli takhle... A já jsem úplný začátečník v autohru, samozřejmě. Přesně tak. Takže můžete se přihlásit, jako, i když jste úplný začátečník, nebo i když jste někdo pokročilej v autech. Bude to s tím, že dostanete týden před zveřejněním Mílovo videa tady na kanále, byste dostali jeho video 15-minutový a můžete se do toho pustit klidně. Znovu napíšu ten e-mail, doufám, že teď už neudělám chybu. Plastic modeling. Je to dobře, jo? Plastic modeling, jo, CZ, jo, no. Mám to dobře. Tak, gmail.com. Jo, tady pište veškerý, kdo se chcete přihlášit na tuhle výzvu a tak dál. Takže to tady máme jednu takovouhle výzvu, kdo byste se do toho chtěl pustit podle těch videí, tak se nám klidně přihlašte. Tak, než dáš karbon, ještě to tady, ať nám to neskáče. Jasně. Co tady máme ještě? Ale to jsem chtěl smazat, já nevím, jestli to... Kdybys náhodou si zvaný k nám na patlák do Pardubek 1. až 5. květen, hodin to do SZ pak. Dobře, dej mi to do SZ, já uvidím hlavně, nevím, jestli tam něco nemám 1. až 5. května, točíš, jestli nejsem nám zase nejde pryč, to je právě se mnou, že už si musím vést kalendář na celý rok a jako těle těch patláků se já strašně rád zúčastňuju, protože to opravdu pro mě je to vždycky výzva, vždycky si i něco jako vymyslím sám na sebe, že doopravdy na ten patlák přijdu a chci odjet s tím otovým modelem. Prostě takový ten, jak já tomu říkám, stress modeling, prostě mě prostě vyhovuje tady v tom. Hans, kdy dáme toho Tyrella P34? Myslím si, Péťo, že jsem na tom líp než ty, protože už mám očištěný 6-8 rámečků a já budu po mošení už pomalu to budu dávat do surfu, takže teď je jenom hozená rukavice tobě, no, jestli už se začal očišťovat, ale je tam hodně děliček, připrav se na to. Chevy, Panther Cup 2024, ano, 20. kategorii automato. Šli po Hanzi, můžu taky na ten patlák? Můžeš, Michal, no. Na ten budeme tomu říkat workshop. Ale Michal Šilpoch může, protože Michal Šilpoch mi tam klidně jako pomůže, protože to je jeden z z hodně zkušených modelářů, který fakt jako umějí ty auta a u něj jsem poprvé obdivoval jeho Mitsubishi tenkrát, kdy ho úplně rozřezal, otevřel tomu dveře a nechápal jsem, co tam vlastně jako vůbec udělal, takže si myslím, že tady klidně mohl dělat lektora i se mnou. Jako bych už to Subaru někde viděl, píše Jirka Křen. Ano. Johnny Trubka, zní to lákavě, ten bojím se toho, já bych tu Toyotu i šel stavovat. Mario Veska, jasně. Klidně to vyzvednu, co? Klidně do té výzvy půjdu. Hlasuju pro Manio SK, to bude stát za to. Jo? Oprava, klidně to... Také hlasuji pro Manio. Také hlasuji pro Manio, bude bomba. No, tak pojď na karbon. Jdeme na karbon. Nebo chceš ještě udělat jednu pražáckou soutěž? Tak udělat ještě jednu pražáckou soutěž, ať už to ne to. Tak to už ví, že... co to je. No, tak... no ještě nevědí. Nevědí vlastně. Vlastně nevědí, ono je to. Dobře, tak dáme tu pro pražáky a okolí, který si sem proto přijedou. To už chystá karbon, jo? Já si chystám, no ty zatím můžeš. Jo, jasně, takže... abych to upřesnil. Teďka bude teda už ta poslední jenom jako soutěž pro ty pražáky a okolí, že si proto přijedou teda osobně, že to proto se nedá poslat. A pak ještě, abyste vy ostatní nepřišli k těm, s těma soutěžema zkrátka, tak ještě budou dvě soutěže a to už budou samozřejmě úplně pro všechny, tak jako byl ten kupon od Hobby Models SK, že? Ano. Tak.
Ale co to bude, to vám neřekneme. Takže soutěž o pro ty pražský a mimo a z okolí. A otázka zní, já si to musím najít, jako jsme tady. Kdy tady byl Honza poprvé? Datum? Pojďme. Míra, já si zaplatím poštovní, jak to vyhrám, jasně. Míra je koumák, viď? Jo. Tam ono vyhrá 600 euro, vyhrá 600 euro, viď? To se tady nerozdává každý den. Takže opakuji otázku. Kdy tady byl Honza poprvé? Datum? Michal Zoubek. Máme, no. Michal Zoubek. Tak mu to ukáž. A mu to asi mohl říct i Michalovi. Tak tady to máš, další pák jeden. Tak, Michale. Jo, tak tomu bemeš. No, já myslím, že Michal Zoubek je z Hořovic, jestli mi to potvrdí, tak jako fajn. Jo, tak jestli to je on, jako mu to klidně můžu předat, jestli je to ten Michal Zoubek, kterýho myslím. Tak. Tak fajn, takže ještě dvě soutěže nás čekají dneska. Kolik je vůbec hodin? Čtvrt na 10? Super, jde to dobře. Jdem na karbon. Určitě, víš, tak já můžu vzít Michale, tak je to fajn. Tak fajn. Na karbon. Hele, tak na karbon, já nejdřív takhle. Já nejdřív představil tuhle věc. Představuj. Počkej, tak já tu jen takhle nejdřív. No. A teďka ještě si můžeme podívat takhle. Ještě si můžeme mrknout takhle, jak to vypadá. To není na vajíčka. Ale, a myslím si, že by se v tom klidně uvařil. Tak, teď to máš z vrchu zase. Tohle je jako, zapneš mi to do zásuvky. Tohle je jedna z věcí, kterou používám na obtisky a na karbon. A jelikož autíčkáři vědějí, já to mám takhle zvlášť už, je to Provax 100, klidně si to někde najdete. A to byla příhoda, tenkrát k Jirkou Křenem jsem seděl na telefonu, ale jakož naše telefony jsou občas i hodinové a operátoři nás vypínají, že si musíme volat znovu. Tak jsem seděl a mě strašně štvalo to, že prostě potřebuju horkou vodu na obtisky. Počkej, já to dám aspoň takhle. No. A mě fakt štvalo, že máš vodu, prosím tě, nal bys tam. Tak to teď a že potřebuji, vidět, že tam jasně, vodu. Jako už je to fakt používaný asi 3 roky, no, takže evidentně vidíte, že 3 roky už to vydrželo, stojí to asi nějakých... Kolik? No, prostě nalej, no. No to může být i plný, no, celku, ale tak stačí teďko asi. Asi stačí. Ať se nám to ohřeje. Má to svůj termostat, takhle si to pěkně hladíte, nalejte vodu a celý den vám to drží tu teplou vodu potom. Nemusíte vymýšlet žádnou svíčku, nemusíte vymýšlet nic. Jirka Křen totiž tenkrát říká, hele, jak prostě mě to nebaví, prostě lítat k umyvadlu prostě pro teplou vodu, to asi zná každý modelář, prostě vymýšleli se svíčky z Merkuru prostě a teplá voda tam v tom a to. A tak jsem se k tomu internetu, jak jsme se takhle s Jirkou bavili, říkal, neříkej mi, že něco takového neexistuje, tě, že prostě něco udrží vodu prostě normálně teplou. Jako. Jo, teď to můžeš takhle ukázat, tady byl vlastně termostát, no, no, můžu takhle na kameru, počkej, bych tady něco nezboural. No. Tak. Dobrý. Tak. Je to vidět. Tady je vlastně termostát, kterým si zapnete, dvořejváte si na požadovanou teplotu. Já to nechávám teda klasicky jenom na první rysku, protože pak už je to moc horký. A kdybyste se ptali, co to vlastně vůbec je, tak teď už mi řeš, že dá kabely správně. Mm-hmm. Tak tohle to je zase opět pro ženský a dávají si do toho takovou mističku a nahřívají si v tom ten depilační vosk. Aha. A ten depilační vosk musí být furt horký, že jo? Jasný, jako, já říkám, hele, tak za 300 korun já to prostě zkusím, co to je. Na pár patlácích už jsem to měl, kluci z Kazňova už to používají pro děti v kroužku, protože vlastně ta teplá voda je prostě super, že jo? Celý den, občas se tam doleje, protože se v odpaří nemůže zatím jenom, nic ještě. Takže to necháme chvíli. Mm-hmm. Takže takhle bych to nechal zahřát, dávám to tadyhle nad disku přesně jenom nad on, aby to bylo akorát teplý a vydrží vám vlastně de facto, máte teplou vodu i mrojáre furt. Mm-hmm. Protože karbony Studio 27, znáte všichni asi, co děláte auta, karbony od
od tam je, taky jste se určitě setkali, že všichni říkáte, ale to jsou prkna, to prostě nejde, jde, stačí to ponořit do té teplé vody, ono to povolí chvíli a pak jsou ty obtisky i ohebný, jako. Takže tím to teplo vlastně pomůže, z nás spousta modeláří. Jo, já bych tě poprosil ještě o fen. Jo. Ten budeme potřebovat. A začneme s těma karbonama. Karbony se vyrábějí, už můžete koupit buď střihy na daný model, třeba od Studia 27, kde už doopravdy, jako jsem to ukazoval tadyhle u toho Real Factory Hero, kde už jsou ty karbony přetištěný a jsou přesně na ty díly udělaný. Ale teď, když si koupíte a chcete někde dodělat karbon, bude to docela dobrý. Jo, bude. A budete ho potřebovat si dodělat, tak vám nezbyde nic jiného, než si na to udělat střihy sám. A vlastně ty střihy, pak si tam napasovat, usadit ten obtisk, takže my si ukážeme vlastně jak na to a tím se do toho pustíme. Takže existují různý výrobci toho karbonu, že jo? Jsme u, můžeš tady nahoru? Jo, no, už jsem to měl. Existuje Studio 27, Hobby Design, tady máme SK Decals, jsou různý karbony, jsou různý výrobci už dneska, Model Factory Hero, tohle to jsou Magic Models, Scala Motorsport, Crazy Modeler. Zatímco, ještě než s tím celým začneme, jsou karbony, které jsou celý tmavý, když potřebujete fakt tmavý karbon, anebo existují ještě karbony, které jsou průhledné. Což na motorsportech, dejme tomu třeba na Pagani Huayra, je barevný karbon. Ale není takovejhle, ale je prostě třeba, dejme tomu, modrý nebo oranžový. A vy potřebujete zvýraznit tu strukturu toho karbonu. Což jsou průsvitné karbony, dělá ještě i Ray model. Ty už tady bohužel nemám, protože ty už jsem sdělal, protože ty jsou zatím z nich jako nejlepší od Rayho. Ty jsem měl já tady někde, možná jsem to už, někde jsem to zkoušel i na workshopu. A ten průhledný karbon pak vypadá takhle. Jo, že dáte si klasickou barvu, na to nanesete takhle karbon a máte vlastně takhle průhledný karbon v té barvě, v který prostě potřebujete. Jo. Tak a teď jak na ty střihy. Když nemáte tu sadu a potřebujete si něco okarbonovat, vy třeba jako tady jsme něco zkoušeli na ID asi, jo. Tak zase použijeme tadyhle to známý chrom z minula, jsem vzal, můžeme vzít třeba tohle. Já nejradši teď momentálně z těch výrobců, co používám, to zatím tím ještě taky začnu, používám karbony od SK Decals, který se dej sehnat na spot modelu. Chceš to takhle? Můžeš. Mm-hmm. To jsou zatím pro mě top karbony, které jsou, dá se s nimi krásně pracovat, spolehlivě, netrhají se, nelámou, jsou pružný, dají se hezky vyhladit, takže za mě zatím SK Decals a Hobby Design. Už je to lepší, už to pívej. A Hobby Design jsou pro mě zatím jako největší topky, s kterýma prostě teď momentálně dělám, protože radši si tu práci usnadním, než abych lámal 2 hodiny karbon. Ano, ono ho zlomíte, tadyhle když použijete klasický buldozer, hypersol a použijete teplou vodu a k tomu dáte tohle, tak nalámete je tam, ale proč si tu práci stěžovat, když si můžu usnadnit, že jo? Takže radši to budu dělat jednoduše, vím, že to mám hned, vím, že to funguje. Takže nikdy jiná ta cesta není, když máte doopravdy to Studio 27 a máte ty archy už předřezaný, vlastně předpřipravený od nich, tak musíte doopravdy použít ten buldozer, musíte použít ten fén a musíte si s tím dát tu práci a vyhladit to. Co na to funguje? Tady na ty buldozery, tady na ty SK Decals, ne na SK Decals, už melu. Na ty Studio 27 a na ty tvrdý dekály fakt funguje doopravdy ta teplá voda, fén. A já si k tomu připravu ještě svý usazovací vodičky. Ne usazovací, ale vypínací. Tady mám třeba... Chceš mimo záběr? Jo. Tak no. Tady mám namícháno a mám
Nízký roztok, silnější roztok a tohle je ten nejsilnější roztok. Buldozer. No. Ano. A já to dělám tak totiž, že si vemu tady ten buldozer a z prázdných lahviček, co mě zbydou, si to namícháš? Tak si to namíchám. A v jakém poměru? Namíchám si, když chci jako mít jako silný roztok, tak aby se mi to hezky vypínalo, tak dávám 50% hypersolu a doplním to destilkou 50%. Mm-hmm. Jedna ku jedný. Mm-hmm. Pak si udělám druhý a ten si dělám třeba jedna ku dvou. Aha. Pak mám třeba ještě třetí. Čeho? Jedna ku dvou ve prospěch. Ve prospěch vody. Vody. Aby si to vlastně de facto, tím si to rozředíš a není to tak silný. Jo? Jako, v tom je prostě logika. Jako, že jo? Takže, a pak si udělám třeba jedna ku dvou a mám ještě třeba jedna ku třem. A podle obtisku, podle toho, jak mi reagujou, tak to vemu vlastně a už si hraju jenom s těhletíma vypínacíma prostě vodičkama. Protože nejlepší je samozřejmě vždycky každý nedal dopustit tady na to. Ano. Ano. Ale od té doby, kdy se tady zatím objevuje to Neo, tak to všichni zahazují. Jo, já mám ještě ty starý teda, no. Tohle je taky starý, no, že jo? Ano. Ale už je těžko sehnatelný. Jo, už není. Ne? Jako, už je sehnatelný na eBay, koupíš ho z Japonska a půjde ti. Jako, oni ho prodávají normálně, ale musíš ho koupit přes eBay a už je to složitý, takže šel jsem tou jednodušší cestou, prostě dal jsem klasický Hypersol od Agami, takhle jsem si ho nařadil do třech lahviček, od nejslabšího do nejsilnějšího, proto to mám označený, abych věděl, že tenhle ten je slabší, tenhle ten je silnější. Mám ještě jeden z růžovou páskou, abych věděl, že to je ten nejslabší, abych si to nepomíchal. A vždycky si to prostě vyzkouším na tom daném obtisku, vlastně to, co vám nejvíc vyhovuje. Takže ano, ano. Pro mě je to teď tohleto. Zvyk jsem si na to, dělám to furt, Hypersol stojí pár korun, nemusím řešit Marksofter prostě, no, odkud ho vemu, anebo co to, takže nejsnažší cesta, český výrobce, hotovo 20, pod obtisky, co já dávám, teď jsem si poslední dobou zvyk tady na tu Tamiu, na Decal Adhesive, ten jejich vypínací je modrý, ale s tím jsem jako do styku nepřišel, ani mi nějak tak... Tady po těch zkušenostech už potom vám nefunguje nic, asi takhle to řeknu. Jako, protože jak se na to jednou zvyknete, tak mám ho doma, ale ne. Ale tady ten má výhodu v tom, tato tam je, že prostě on je čirej, ten usazovací roztok. Přitom tohle, to mi stejně přijde jak rozmixovaný Herkules. No. Občas zanechává stopy, že jo? No, je to tak. Občas tam prostě vidíš tu bílou stopu toho. Ano, je to tak. Ano, ono to zmizí pod lakem, ale když to tam dáváte a dáváte na něj v obtisku hodně, tak si říkáte, tady není to ošmudlený a tohle, vy si to kontrolujete, protože tam je jediná kontrola toho, že když to zaleju pak lakem a bojím se toho, že tam budu mít nějakou tu šmouhu, že nevím, jestli jsem to upatlal nebo neupatlal, když usazuju ten obtisk. Vzít to, naslinit to a přejez tu šmouhu. A jakmile ta šmouha je mokrá a vy tu šmouhu pod tím nevidíte, když je to vlhký, tak je to OK, tak to lak prostě pobere. A jakmile tu šmouhu vidíte, tak je problém. Jakmile je to vlhký a vy tu šmouhu vidíte, nebo když to nasliním a vidím tu šmouhu, tak vím, že je problém, že tam prostě bude. To, jasně, jo? Přitom tadyhle s tím, jak je to čirý, ten usazovací roztok, tak mi to ty šmouhy nedělá, protože tam není v tom ten bílej, jasně, bílej smysl, ale drží to a funguje to. Tak a teď půjdeme na to, jak si vlastně udělat nějaký střih prostě z toho karbonu. De facto je to jednoduchý, jestli dáme jen aršík, to už vidíte, jak to mám občas vystřihaný. Tak, máme arch a začneme, když potřebujeme okarbonovat, dejme tomu tady to krytí té převodovky. Tak. Nalepíte pásku na díl a klasicky si to teďko přenesete. To vidět, nejsem mimo kameru, řek, protože já už se občas přichytá. O to jsem tady, když je to tu stream, myslím, že už ode dneška jenom. No, plastic leveling to bude. Thank you.
Tak tím pádem máte tady díl přenesený na pásku. Mm-hmm. A vidíš, test chromu od AKčka. Aha. Zanechá ti stopy ta páska, jo. Protože není zalakovaný. Ne, jak jsme tady minule prostě zkoušeli. Ano, přesně tak, to jsme řešili. No. Kdyby to bylo MRPčka, bylo zalakovaný, tak ti to tam tohle to neudělá. Mm-hmm. Takže tam je to, že ten superchrom prostě je dobrý, ale už pak na něj s tou páskou už je prostě problém. No. Tady je myslím nezalakovaný, nebo já stále zkusím. Já myslím, že na její straně jsem ukazoval zalakovat. Někde jsem to možná lakoval, nebo ne? Jo, tady je zalakovaný MRPčko. Tím dvousložkovým? Hm. Mhm. Jasný. Vůbec nic to nedělá, no. Nádhera. Mm. A přitom ten superchrom se ti ze začátku jeví, že je super, že je lepší než, ta, než to MRPčko, ale jakmile bys na to šel s tou páskou, tak prostě ti to udělá tohle a to ty nechceš, že jo? No, to je jasný. To... Ale proto by bylo dobrý, kdyby to AKčko k tomu superchromu vymyslelo nějaký nejlepší asi na vodní bázi, já myslím, prostě lak, jako. Víš? Tak oni dělají, počkej, protože, já mám ten rozkoušenej, ten je na vodní bázi. To by možná fungovalo, no. No to bych chtěl vyzkoušet, no, tady. Přesně. Ten je na stříbrný povrchy, vyloženě tenhle ten. No. Udělali. Už je povrchy, máš párátku třeba? Tak, no tak. Jsem tě překvapil, že mám. Máš, jo? No. Tak, ty se takhle zatlačím do těch spár, abych viděl, kde ten díl vlastně je. Trošku jenom. Jo. Tak, no. Super. Tak. Jenom tady můžu ptá se na ten workshop, se ptá Petr Jonáš, a kdyby byl ten workshop pro začátečníky? Ale myslím, že by to mohlo být koncem září. Někdy po ideji bych... On se neptá kdy, ale myslím kde. A kde by byl? Kde? No, kde? No, máme vybraných pár lokalit, kde by se to jako mohlo, ale bylo by to asi určitě někde ve středních Čechách. No, anebo potom počkat na ten virtuální, no, jako. Ten taky bude tak pro 10 lidí, že jo? 10 víc ne, já fakt jako, to se pak nedá zvládnout, když bych se vám chtěl věnovat jako doopravdy každému zvlášť, tak... 10 je tak akorát, jako, a budem to mít, myslím, tak, až do. A teď vlastně tu masku si přenesete přímo na ten aršíkový dekal. Mm-hmm. Na ten aršík toho dekálu. No a teď už si to jenom vemete. Tak, jak jste si to nakreslili. Skalpelem si to pěkně vyříznete. To je prostě, že si na to ty šablony takhle se dají prostě udělat. Růžová páska z oby. To vždycky všechno zachrání. Tak. Vemu a hele. No. Jsi se bál, že to strhnu s tím, veď? No, měl jsem chvíli. No, obavy. No. Tak. Máš to? Mám jeden připravený, tady připravím ještě tadyhle ty dva. Mhm. No, občas je dobrý si to takhle nalepit. Kdyby náhodou. Když by se nepovedlo, tak se udělá další šablona, anebo pak píšou kluci, hele, ty jsi dělal karbony, nemáš náhodou střihy na to už, protože že jo. No. Hele, když se v tom vyznáš, nemám problém ti je přenechat. Ti jako poslal poštou. Jako. Tak. Jdeme dál. Já myslím, že je nějaká otázka. Aký povrch musí být pod tím karbonem? Hele, já tam po to dávám prostě klasicky, zase jsme u toho,
Černá 15-stovka sur v Gunze, když tam je, tak tím taky prostě nic neskazíš, nebo když tam dáš černý. De facto je to v celku jako jedno, ale je lepší, když pod tím máš tu černou barvu. Kdyby náhodou se ti ten karbon trhnul, nebo ten obtisk, nedej bože, kdyby to tam fakt jako nalámal a on se ti trhnul, tak máš pod tím tu černou. A tu černou pak s tím u toho karbonu dá se pak dobře vyretušovat, když se ti strhne nebo když ti praskne. Nezazmatkovat, nechat ho být, nechat to vyschnout, vypnout a až po laku vzít zlehka gunmetal prostě od Valecha, jenom ten vodovej, a zlehka to tam prostě jenom vytupovat tu malou prasklinku, která v tom je. Nedělat to před lakem, protože když to uděláš před lakem, bude ta chyba vidět. To je v tom, že umění toho retušování potom. Protože ten to Valechot a ten gunmetal ti hodí jiný odstín v tom karbonu a už to nebude ono. Už se ti tam udělá, už tam přesně poznáš, kde to je pak retušovaný. Ale když to uděláš po laku a uděláš to tím gunmetalem doopravdy jenom a jenom fakt na tom místečku, kde to prostě opatrně suchým štětcem to jenom prostě vyboduješ, tak nemáš pak problém, no. A nebo pak si udělat novej střih, strhnout to a zkusit to tam nalámat znovu. Honzo, prosím, můžeš říct takový stručný postup stavby, co nejdřív a co potom, děkuji. Tak můj, jestli chceš jako znám můj postup, tak já jedu to, jak už jsem to jednou říkal, všechno vemu z té stavebnice, očistím, vyštípu to z rámečku, očistím to od děliček a pomalu si to připravím do nastříkání. Připravuju si to už tím způsobem, že já si to připravuju podle barev, já si to nepřipravuju podle toho, jestli tohle je motor, anebo tamhle to je šasy, anebo něco, podle barev, protože já jdu první vlastně s tím černým surfem v základu, takže si dám všechno do toho černého, komplet. A kromě kasle, kasly tu si já dělám zvlášť, já nejdřív začínám s tím de facto s buginkou. S buginkou. Když máš tohle, tak tomu se vlastně říká buginka, že do toho pak sází sedačky a všechno. Takže tím já prostě začínám. Jakmile mi tohleto, tedy všechny díly schnou v tom surfu, který mám napíchaný prostě různě po krabici, že jo, jak na takitu, na špejlích. Tak jakmile mi tohleto všechno schne, tak já si beru do ruky kasly. Kasly vemu a přereju jí. To je první, co prostě udělám. Tu kasli, pak když ji mám předitou, tak ji vezmu a vemu ji šedým surfem, buď od Gunze, nebo od tam je, to je v celku jedno, tam je ve spreji je taky na to dobrá, to Elko, který je, ono je to takový trochu light, jakoby. Takže když je tam to light, tak ono, on ten spray nedává tak silnou vrstvu a je fakt jako lehkej, takový docela, když ten člověk popráší, tak pak vidí ty chyby, kde vyjel, kde se přetáhlo rytí, kde je propadlina anebo něco. A to už si prostě připravuju pomalu tu kasli na to, že ji pak budu foukat. Takže pak to tmelím, dávám na to plnič, propadliny vyhladím, vyřídím si se vteří nějakém tam, kde jsem prostě přejel, přetáh přeryl. A hodím si ji prostě do toho základního surfu. A to už ji házím prostě rovnou pak do toho černého, do té 15-stovky. To zase odložím. No a mezi tím si už hraju a začínám stříkat díly do buginy. Protože tam mi schne, že jo, takže já si můžu začít dělat díly do buginy. Sedačky, tohle, to jak má být motor. A už si to rozděluju, když to stříkám fakt podle těch barev, tak jak to mám. Když mám v pistoli prostě jednou barvu, tak si to nastříkám tou barvou. Dávám druhou, takže vím, že na druhém přihrádce mám stříbrnou, takže tady budu stříkat stříbrnou, nebo tady budu stříkat ještě něco dodělávat, sedačky zvlášť, tohle zvlášť. Pomalu si s tím hraju vlastně a vybarvuju to de facto. Složím si tu buginku, když mám tu buginku složenou, tak se vracím zpátky k té kasli a já vlastně de facto poslední dělám de facto tu kasli, s tou si prostě pak hraju. Takže když mám připravenou buginu s kolama, s obtiskama, se vším, kola dávám až naposled teda, a když mám buginu takhle připravenou na to, že bych tam měl zacvaknout kasli, ty přijdou na řadu skla. Tam vlastně hraješ si s kaslí, nastříkáš kasli, necháš jí schnout, mezi tím si můžeš vymaskovat skla zevnitř, uděláš těsnění. Mezi tím ti to uschne, že jo, ta kasle, takže si dáš prostě lak první, v obtisky, doděláš si prostě ty skla, mezi tím, jak hodíš v obtisky, dáš lak, pak už to secvakneš, nacvakneš tam kola a můžeš večer. Jasně.
To asi tak zběžně, tak průběžně nějak tak to, ta stavba je, jak je. No, u těch aut je to specifický o tom, že když stavíte techniku, anebo stavíte letadla, tak tam vám to roste pod rukama hned na začátku. Jo, u těch aut je to o něčem trochu jiným. Tam prostě pořád něco barvíte, pořád něco děláte, ale neroste to. Jako. Tam vám to roste vlastně až poslední dva dny, kdy to vlastně všechno celý skládáte dohromady. Takže můžu poprosit ještě o ubrousek? Určitě. Tam si ho vytáhni. Jo. Tady píše Petr Hlaváček, co se týká těch laků. Ano, na chrom od Green Stuff Worldu jedině je lak Aqua od Green Stuff Worldu. No a já jsem je právě teď vytáhl, jestli to jsou oni, když tak Petr potvrdí. Já mám tady teda všechny tři satin, mat a lesk. To asi bude ono, protože je to takový, to mně přijde, jak to Vallejo, co používám já na ty gumy, víš, že třeba tady ten lesklej. Takže tak, ať to vidějí modeláři, až když tak Petře potvrdí, jestli to jsou oni, jo, tady tyhle ty. Oni podle mě ani jiný nejsou. Jestli to má Petr jako odzkoušený, tak super. Jo, Grinsta Voldiácký laky, jo, na vodní bázi. No, teď už nám tady, vidíš už ty bublinky? No, už vidím bublinky. Chceš si tam prst? A takhle ti to teplotu bude držet furt, že? Furt bude držet, super. Prostě občas, prostě no, už se z toho kouří, já se bojím, aby ti nešla nějaká pára na ty kamery, takže popojedem. Takhle to tam jenom dá, hele. Takhle to krásně. Vidíš, jak se skroutí? Ano, já to dám ještě teda teďka takhle. Ne, počkej, to nejde vidět, musíme to nechat takhle. No, on se skroutí a už ho máš. Vytahuješ, jasně. Jako. Teď můžeme dát klidně další, aby to modeláři viděli, že to tam takhle, hele. Co on udělá? Uh-huh. A to už fakt můžu vytáhnout. Protože... Taky na ten lak funguje od Alkládu. Ano, ten taky máme, nemám ho tady, a je taky mléčný takovej v lahvičce. Přesně tak. Aky, jo, to jsem si říkal. Honzo, prosím, jak řešíš zasklení přístrojových panelů? Zasklení přístrojových panelů, no. GX 1000 stejně jako u letadel, když to máš. Jako, jo. Jestliže jsou to jenom budíky, třeba na motorce, tak tam prostě kápnu GX 100 do toho. Neředěnou. Přesně tak, neředěnou jenom na ten budík, jenom na ten obtisk. A když je to u aut, tak já to nějak jako dovnitř do té dvacetiny vidět není de facto na ty budíky. Tam de facto nemáte ani co vidět, takže tam když to přestříknu jenom prostě tím lesklým lakem, tou GX stovkou nebo i tou dvousložkou, de facto většinou ty palubovky jsou matné, takže tam si to když tak jako buď přibrousím opatrně 12 000 prostě i když je tam lesklej, tak ta 12 000 to hezky zmatní a udělá to ten matný povrch a budíky mi zůstanou prostě lesklý, no. A tam v těch 12 tam už je to zase jasný, tam zase zasklíváš budík po budíku a tím lakem, a to je asi nejideálnější řešení. Jak jedeš ty roviny od ruky, já bych to dělal podle pravítka, no. Počkej, já ti tam dám teďka jiný pohled. No, ty to takže takhle, potřeš to tou tamiáckou teďka, jo? Tu tamiáckou a někdo se bude divit, že to dávám takhle na svou podložku. Dávám. Protože obtisk je obtisk. Já to taky dávám na svou, takhle si dám vždycky. No, ale vidíš, obtisk je obtisk, když si teď tady umíš tohle, tak tady je lepidlo. No. No a když to dává někdo na nesavou podložku, tak se tam udrží nejvíc z té vody, tak co ono se stane? Ono se stane to, že to lepidlo tady odsáď vlastně se vlastně odplaví. Počkej, já to nám nějak detail. A proto... Tak. A proto jsou právě vodičky, aby tam to lepidlo dali zpátky, protože někdo uznává to, že si dá doopravdy prostě tu savou a nechává to tam, hlavně jakmile nemáš horkou vodu a nemáš, anebo ty obtisky ti jdou dolů jako i dobře třeba studenou, tak není dobrý je tam nechávat dlouho. Jo, jasně. Jako, že ono to lepidlo se ti doopravdy prostě odplavuje, jo. Což, no a teď co vem ještě tec. Do vody. No, tak ve vodě a postupně. Vyhlazuješ. To tam natlačíš, stejně jako klasický, prostě klasická práce prostě s obtiskem, aby si dostal pryč. Případné bublinky. Bubliny, vodu. Na kolik modelů ti ten sur vystačí? Ten v tom spreji na 23. Úplně v pohodě. Jo, a teď ty tady budeš potřebovat vlastně... Tady je to vidět, tak už to tady dělá.
Musíš si to najít, tak. Dobrý. Počkej, jak to udělám takhle. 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 A vidíš, že jsou tam ty bubliny tady? No, vidím. Jak, no. Jak to dělá? A ty tam potřebuješ prostě je teďko nadspat, že jo? Aby tě to nepnulo ten obtisk a aby prostě šli prostě, aby si tam zasedli hezky. No, ale to se veme. Ještě tady přeštu, jo? Můžu, nedalo by se na ty šablonky použít špinavý prst, na vatovou tyčinku kousek tuhy a z tušky a... Hele, taky by se dalo. Obtáhnout to, zvýraznilo by se dalo, by to hrany přesněji, jo? Jo, taky jo. Honzo, surfuješ úplně všechny díly? Ano. Já jo. Hanzi, čím lepíš farbené díly, jako aby nerozleptalo farbu? Vteřinovým lepidlem. No, já mám tady teda jedno lepidlo, který na to přímo dělá ten mikroskej. Hele, já to lepím. Hele, no neznám, já jsem s ním nepracoval, protože já jsem od té doby, co mě to Michal naučil, jsem zvyklý na ten svůj vteřiňák, který doopravdy, teď je nanesená jenom, ať pokračuje. Teď je nanesená tady ta usazovací, ta vypínací vodička a stejně furt tam jsou ty, vidíš? Takže necháváme jí pracovat. Vemeš fén. Vemu ten fén. Já ho vemu, ale on nefouká. Počkej, to je nějaký divný. Já se podívám, kde mám ten přívod. Je tady. Jo, počkej, to je nějak jinak. Počkej, tady to. Tohle to neřeš, to musíš tohle. Jo, takhle, aha. Tady máš menší. Jo, jo, jo. A tady teďka je studenej. Chceš teplej? Chci teplej. No. Já vyfoukal teplej, takže teplej. Počkej, běž na ten stůl, teda. Jdu. Chci teplej. Já ti dám už tak teplej. A dám tam. A vidíš, co to dělá? Nevidím, počkej. Tak se pojď podívat. Teď jak ti tam vystoupávají ty bubliny. Aha. Takže to vypneš. Tak, a teďko jsi to nahřál. A teď koukej, teď se bojíš do toho šánu tím štětcem, protože teďko tohle bude gumový. Když do toho šáneš tím štětcem, tak to roztrháš, že jo? No. Klasický okaří obtis. Tak koukej, hele. Vemeš vodu. A normálně tohle je to gumový. Ale podmínka je... Namočený štětec a voda prostě. A vůbec se toho nebá, to tam teďko takhle. Hele. Zkus ještě nahoru. Tak, ať to vidějí, já tě nasměruju. Nasměruju. Tak. No, dobrý. A prostě teď to tam takhle. A ono jak je to teplý, hezky. Mm-hmm. A ty si s tím takhle pěkně... Vidíš, jak to dělá tu bublinu? No, tak ty vemeš a takhle jí pod tou vodou. Vidíš? Mhm. To je super. Teď zase vidím bublinu. Vidíš? Hele, jak jí tam vytlačím. Můžete jako... Ona se někde chytne, vidíš? Hele. Ano, vidím. A ona až to někde povolí, tak jí takhle vemeš. Ty jo, jasný. A vytlačíš. A tohle to se dá dělat s každým obtiskem prostě. Ale podmínkou je, že musíš mít ten mokrý štětec. Pokud ten mokrý štětec nemáš, no jasně, tak ten dekál je vlastně gumový a ty ho roztrháš, ale tím, jak máš ten mokrý štětec, už je pej, že jo. No. A takhle můžeš navohybat prostě ty obtisky a nejenom karbony, můžeš ty obtisky navohybat kam prostě chceš, do jakýchkoliv zákoutí. Mm-hmm. A hlavně, proto to říkám, používám SK Recals a Hobby Design, o kterých vím, že prostě fungujou, netrhnou, ale tohle to samý se dá udělat s těma prknama z toho Studia 27, jenom prostě budeš potřebovat ten vzít, ne tady ten roztok, ale ten silnější, co já mám. Mm-hmm. Jo, že prostě, doopravdy ta teplá voda tomu fakt pomůže. A pomůže tomu pak ten fén, že vlastně ty to vlastně nemáš a teďka máš ty sklady tady, tak je můžeš klidně takhle. Aha. A pěkně si je natáhneš. A máš to pak vlastně. A ono až to do rána pak pěkně uschne, tak se to celý vytáhne. A máš to. A můžeš to klidně takhle vzít. Ano. Teď to zase pro kontrolu si to. Počkej. Tady je máš to. Tady, jo. Pro kontrolu zase jen tak lehka napoukáš. Tak. A má tak
kontrola ti ukáže, jestli ti máš ještě někde bublinu, anebo ne. Mm-hmm. Tady nemyslí bublina nebo bordel, ale zkusíme, vidíš, a jenom to taháš. To je super. Dobře, ale když budu dávat normálně tisky na letadla, to asi je těžko, ne, abych takhle mohl používat. Abych tam stejně moc bubliny. Někdy jo, u těch tvrdších obtisků, tam je třeba, jo, tam vznikají bubliny, jo, to je... Většinou na letadla máš rovný plochy, že jo, tam nelámeš ne, nic do zákoutí nebo do něčeho. Někdy máš, ale takový, jako... ne kokardy, ale některý no. Jsou, že třeba nějaký znaky, nějaký emblém. Ano, třeba... ale maximálně dáváš třeba takhle na oblouk a je to plochý obtisk, který dáváš na oblouk, ale netaháš ho do zákoutí nikam. Ano, no, to ne, to ne. To ne. To ne. To je právě specifika u těch aut, že pak se lidi právě s tím takhle perou, s těma karbonama nebo s něčím, jak já tam ten obtisk dám, že jo. Na zasklení používá na auta i mikroskej Crystal Clear, to je ono, tady ten. Jo. Jo, tady ten. Zase mi to používá. Honza teda říkal tu GX100 neředěnou od Ganze. Já to vemu, nechám, kápnu to tam, protože stejně té práce na tom modulu je vždycky dost, takže ono to začne přes tu noc to vyschne a druhý den už zase můžeš jít spokojně rád. Že... Zdravím vás, chlapi, chcem se opýtat, čím lepí skla na auta. No taky ne, třeba... Ne, já momentálně, jako, já jsem byl zvyklý lepit vteřiňákem, ale vteřiňák to je, to byla vždycky, a je to kord se sklama, to je vždycky to takový trošku adrenalin a čekáš, co z toho bude. No, právě. Jako, jo, jakože doopravdy fakt jako, no, u těch aut se ti to ani nezamlží, tam máš ty skla velký a hlavně máš furt ten vzduch tam. Ten vzduch, kam to má jako jít, ten vteřiňák, to není o tom, tam jde spíš o to, že když ten vteřiňák prostě vyteče na tu vyleštěnou a udělanou kasli, tak to doopravdy nechceš toho dávat dolů. No. Tam je prostě problém s tím, že dobře musí fakt málo toho vteřiňáku. Trvalo mi to vždycky, než jsem se to jako naučil. Nikdy se ti do toho pořádně nechce, když to lepí vteřiňákem. Až teď přišel mix s tím jeho lepidlem na čirý díly. Mig je, nebo AK? Já mám AK. Mig, já mám od Miga. Já mám tady ten AK. Ukaž, co máš. Ne, od Miga. Ne. Tohle to je Crystal Clear nějaký od AKček, ale Mig má... Mik má lepidlo, s tím jsem ještě nedělal. Mik má lepidlo. Hele, ono se to kouslo. Proč se to kouslo? Čekej. Teď už to možná chytne. Ne. Teď. Jo, už. No, takže tenhle ten ne. Tohle já používám na čirý díly. A ty máš teda ještě od Amomik. Já mám od Amomik. Mám, ono to vypadá jako Herkules, ale Herkules to není. Je to nějaký akrylový lepidlo. Dej se s tím lepit i lepty. No. Že s tím držej. Ale výhoda v tom je, že než to uschne, tak ty to vemeš a nasluníš si vatou tyčinku a normálně to setřeš. Mm-hmm. No a ono se, jak to uschne, tak to udělá čirou, čirou průhlednou tu a no. Jako nehneš s tím. Aha, takže od Amomik, jo? Od Amomik, no. Myslím, že bychom to možná mohli najít klidně na nějakým shopu. Já možná se podívám, jestli ho náhodou nemám. Ano, to jsem ale si poslední rok, to byla novinka a já jsem si to koupil, minulý rok jsem si ho koupil v Šumperku, to vím, že to jsem si přivez první tu flašku a dneska už ji mám teda sdělanou, takže jsem kupoval další, nevím, odkud jsem si to přivez teda už, ale jako to je doopravdy. Já to zkusím najít, když tak pokračuji. Zkus, ale ten nám ještě tadyhle ten jeden obtisk, ten karbon. Já se tady bývám, abys nám... počkej... Jo. A to je zatím jako nejlepší na čirý díly, s čím bych to jako lepil, no. Píše Radek Gregovský, píše Honza je šikovný, že bych taky něco prvně zkusil. Jdi do toho a vůbec se neboj. On mi tady vyhrožoval, když jsem byl u něho, mu zapevat ty kamery, počkej, ještě jednou postavíš první auto, že? Co jsi mi řekl? No, já to vždycky říkám každému, je to závislost a podporuje to závislost a pak už začneš ty modely letadel někomu darovat, protože tě to tak chytí, že vždycky to říkám každému, kdo s tím dost začíná, dej bacha, protože pak se soutěží a z toho už si pak člověk vozí krabičky aut, no. Tady píše další,
Jak horkou vodu na obtisky používáš? Ty jsi to už myslím říkal. Hele, jo, já to beru tady podle toho a mám to těsně nad on, takže nevím, já tady teploměr u toho nemám, ale prstám v tom prostě udržím. Další tam máme. Dělám ty dekály dost podobně, jen štětec nenamáčím do vody, ale do softwaru. No, já právě, jak ten soft, tady ten svůj, když to vlastně takhle vemu, aby se to vyhladilo. Tak zase, teď vidíte, že na tom je, i na tom díle. A já si ho tím štětcem klidně trochu stáhnu, jenom to, co si vpije ten obtisk. Mm-hmm. Tak prostě otřu a to člověk pozná, ten obtisk prostě saje, že jo, to je pokaží. A to, co nasaje, tak dobrý, ale to, co už nenasaje ten obtisk, tak je lepší si to sebrat tím štětcem, anebo prostě uchošťouchem, kor u těch softrů, protože to ten obtisk může nažrát. Mm-hmm. A pak je problém, že jo. Mm-hmm. Jako. Proto pak na to dávám tu vodu, protože ta voda to vlastně de facto zneutralizuje. Mm-hmm. Tady půjčím, no. Ano. Je to ono? Je to ono, ano. Tohle to ultra glue. Takže já ho můžu ukázat? Můžeš to ukázat, už tohle to vyhladím a už to bude. Tak na chvíli, jo. Takže to odlepidlo, o kterým teďka Honza mluvil, je tady tohle. Tak tomu něco ještě řekni, jo, takže to je ono. No, a to je fakt jako bezkonkurenční na čirý díly. Tohle teďko momentálně to udrží cokoliv, je to, za mě je to lepší než Herkules. Předtím třeba se kabinky lepily Herkulesem a nebo tím, ale... A v čem je to jiný? Oni mají v tom něco teda přidaného? Ne, je to akrylový lepidlo. Že Herkules je taky akrylový, to ředíš vodou, umíješ to vodou. No, ale tohle to prostě, nevím, co v tom mají, prostě. Je podobný jak tohle právě. Asi to je, jako. Jo, to taky. Asi jo, ale tohle to mně přijde konzistencí fakt jako ten Herkules. Ale je to prostě úplně jiný, ale ono to zůstane, Herkules ti zůstane. Jo, No. A Herkules ti jako zůstane takovej, jakoby mléčnej, ale tohle to úplně je jak krystal prostě, jak kdyby si vzal prostě vodu a podíval se na to. Aha, tak to je dobře, že to víme, protože tady máte teda jasný typ, který používá Honza. Jo, na to tady byl dotaz právě, jak lepit ty... A třeba já jsem s tím třeba lepil i ty malý přesky u toho McLarena MP46, jak tím procházejí ty káblíky. Ty lepty, to jsou takový malý vočka, které musíš prostřekat pro ty káblíky. A to tam je všechno přilepený tímhletím lepidlem. Mm-hmm. Na tom modelu, protože když ti to tam vyteče, tak ty jsi to vzal, jenom si to otřel a nezůstalo ti nic vlastně. Mm-hmm. A drží to fest na tom, že doopravdy jako i na těch zalakovaných dílech, no právě, takže. Já na dekály používám vařič na vajíčka. No vidíš, to je podobný. To je podobný, no asi jo. Mm-hmm. Už jsi ho to zkoušel gelový štětce? Ne, ještě jsem s nima neměl tu čest. Tak si je tam poučil, můžeš vyzkoušet. Já tam mám jít. Jo, to je, jak chodíte do té nejmenované prodejny tady, do té jedné, tak no, tam je máj, že jo, jako, no. už mi to někdo hlásil, že gelový štětec. Mm-hmm. Ale zase já nevím, jestli ten... No, co to udělá? Půjč mi ho, sválně. No, na něj, můžeš, mám dva typy. Půjč mi ho, protože já zase tomu gelovému tomu tak nevěřím, že ti bude brát to přebytečný, co prostě... No, to je ono. Tohle asi jako dobrý, ale jenom ti to ten obtis přitlačí, že jo. No. Čekaj, já ti dám detail, ať to vidí modeláře, no, to děláš tím gelovým štětcem. To ti fakt jako ten vopis přitlačí, že by ti vytlačil tu vodu. Tak to bych asi možná jako na to použil, ale zase na druhou stranu ty potřebuješ normální štětec, aby ti to vlastně tu vodu, kterou z toho tlačíš ven, tak aby ti to odsálo. Zároveň. Ale tohle ten gelový štětec, ty přemýšlím, k čemu bych to používají taky baby. No já přemýšlím využití pro mě. Ještě máš na druhém konci takový ty kovový, asi taky do nějaký Jana, jasně, počkej, doufám, že to funguje i na Tamiya obtiscích. Jo, funguje to na... Máš to nějaký
obtisk. Tam jácký. No něco, nějaký vyndej, když je to jedno. Jo, počkej, já vytáhnu přímo. Ať máme přímo. Tam jácký. Tak, tak to můžete klidně, už i na to vidíte, že šánu rukou, no. Už to tak prostě. Přímo tam jácky, to tam jácké stavebnice. No. Tož. Printed in Japan, takže to budou klasický prostě jejich prkna, jo, teda. No, měl by být, no. No počkej, Tomáš, ale ty nemáš nějaký zbytek, to je nějaký nový stavebnice. Jo, jako ty chceš prostě něco jo, no, to má, to něco to má, prostě já, lípnem. Tak to lípnem, to je super, že to rovnou ukážeš na těch kamionáckých obtiscích. Tak to je super, počkej, hned na to. To jako nemusí být jenom karbon, že jo, ale... No a teď jde o to, že takhle vlastně si ty střihy a ten tunel celý... Pokarbonujete, pak se to zalakuje a bude to vlastně nechat do rána vypnout, aby pod tím nebylo nic. Ráno vám to ještě ukáže, jestli tam máte někde nějakou chybu. Tak, když tam je chyba a je tam třeba takováhle bublinka, já jsem tady našel. Takováhle bublinka, jako je tady, nevím, jestli už je pryč. Furt se to dá tvarovat, furt se to, a to, že tam ten štětec mačka. Ty mi neukazuješ. Jo, tadyhle je... A normálně to tam. Tak, tady je. Dáme pryč klidně. A nebo když se jí nechce, tak stačí vzít injekční jehla a jenom zlehka jí propíchnout, ale my jsme ji dali pryč. Tak no, já to můžu teďko. Šát rukou a... Takže takhle nastřihy na karbon. Hlavně, že stavím té Spitfire a tam jináckýho, nevím, kde mám zbytek obtisku, to je taky super. Tak, nebo když by se měl udělat tohle, třeba zkusíme ještě kolik hodin, tady na to koukám, už je 10? Ne, ještě nevím. A, já si myslím, že už jo. No, takže obtisk nemůžu tak... Takže obtisk tady nemůžeme najít, takže se udělá někdy příště. Budeme asi pokračovat trochu dál. No, my bychom měli hlavně udělat soutěže, tak můžeme... Jo, přesně. Taky rovnou vyhláš jednu, já tady zatím ještě o karbonu třeba tady to zkusíme ještě něco udělat. Tak můžeme jo. Taky dává soutěže, ale tím můžu tady ještě něco ukázat. Takže... Já tady ještě, aby nám to neskočilo nějaký dotazy, dojedem rychlosti, jo? Teda... Milo, už teď umíš velké dekály, takže bys si mohl udělat karbonové letadlo. Lepení skl v pohodě, opět Microsky Cleaner píše, Amomic Ultra Glue, to jsme našli, ukázali. Amomic Ultra Glue píše další, Johnny, je krásně husté, neteče nikam oproti Herculesu. Ano, je přesně. Když máš starý Hercules, tak to taky neteče. Trošku starší, když je. Lepidlo od Amomic, musím potvrdit, že na čili díli a ty, co nechceš, aby bylo vidět poblitý, jasně. Teď to Amo má novinku, toto Ultra Glue matné, takže po zaschnutí není lesklé, to poručuju. Jo, píše. Takže mají nějaký nový ještě typ, že je matný. Jaké používáš leštící pasty, případně postup? Jaký používám leštící pasty, tak já používám leštící pasty od Tamie. Zatím jsem nic jiného jako...
Zkoušel jsem nějaký auto, doplňky, autopřípravky, ale leštící pasty od tam je fajn a super fajn, no fajn a finish jsou, stejný postup jako na kabinky. Takže tady tyhle ty, jo? Dvousložkový lák, i když je jednosložkový, vemu ho 6000 plátínkem, 8000 plátínkem, s mydlovou vodou, tím to vlastně přebrousím, vyleštím, pak vemu pastu fajn, která je modrá, teda s modrým víčkem, myslím, že touto přejedu, začnu leštit a když už to mám, tak vemu tuhletu finish a jdu na finish. Jasně, díky. Takže to máme další zodpovězené. Geloviště teď používám na nanášení maskolu. No, docela dobrý nápad, čověče, Romane. Dobrý tip, díky za něj. To zkusím. To ultraglu mám dobře se lepí s tím i fotolepty. Je to, on to říkal Honza, že se s tím dobře lepí fotolepty od těch Amomik. Zdravím Střebíče, konečně jsem stihnul živě stream, díky vám, že jsem se vrátil k modelařině. Syna 9letého to chytlo taky a lepíme si tanky, moc díky. Super. Tak děkujem. Kdo vás to baví? Hans je borec, pamatuju si dobu, kdy se učil od nás a teď se můžeme učit my od něj. Navíc Michal, je to fajn kluk a kamarád, to můžu potvrdit. Dík, Michale, pozdravu. Tak, jsme na konci tady tohle těch dotazů, pište dál a já teďka vyhlašuju soutěž. Neřeknu vám o co, za chvíli ukážu. Soutěžní otázka zní, dávejte pozor. A ta zní, jakou má Míla přezdívku? To směl říct ty teda spíš, no, takže... No, tak jakou má Míla přezdívku? Jak se Mílovi Chladilovi přezdívá? Pojďte, pište. Já jsem zvědavý, co tady padne. Ale... Chladič? Ne. Jo? Edo, vyhráváš, cháčko. Ale já bych uznal i tu druhou, i ten plastic leveling bych uznal. Kdo to napsal? Kde? Nikdo zatím. Jinak ještě furt dělá ten karbon samozřejmě. Já se jistě si budu. Já teda ukážu. Ukáž, no. Edo, napiš mi kontakt do e-mailu, kam ti má poslat výhru. A ta výhra je Edo. Jmenoval ji Honza, takže Honzo ukaží. To je věc, co chceš stavět, koukej. Až tady jedno. Moskito. Jedno starý, starý ne, jako dá se to, no, už je to znovu malení, ještě se to dá, ale tak... Já se ti schválně podívám, Honzo, ten čas si udělám teď na Scalemates, z kterého je roku tady ten přebal, jo. No. Samozřejmě formy, ať ví. No tak v rychlosti, je to samozřejmě v pozitivu. No něco je v negativu, něco je v pozitivu. No. Jo, je to Airfix. Ale je to Airfix starý, no, ještě. Klasický, jenom se ti podívám, z kterého roku je přímo ten přebal. Kdyby si na to chtěl karbon, nebo kdyby si na to chtěl ještě nějaký v obtisky tabákový reklamy, tak kdyby věděl, abych něco poslal k tomu. To napíš do mailu. Dávat do nějakého Warbirdu, jako to dělám já. Tak... Takže to Eda vyhrává. Edo, akorát samozřejmě máš nějaký svoje civilní jméno, to mi doufám napíšeš do e-mailu. Jo, ale vidíte, že můžu tenhle ten dekál klidně tahat a klidně si ho roztahovat prostě prstama. To je prostě... Jo, že si ho tam prostě napnu tak, jak potřebuju a on počkej, prostě nepraskne, jo. A to je ten dekál vlastně živej, když takhle vemu. Takže klidně po něm přejedu, normálně si ho dotáhnu tak, jak prostě potřebuju. Aby to nikdy nedělalo vrásky a normálně se dá zpracovat takovým způsobem. Dřív ještě než na něj dáte teda ten změkčovač. A když ho máte klidně takhle a potřebujete ho tady povolit, tak se nebá vzít prostě ostrý skalpel a normálně si to přidržet a říznout. Zase
z vývodu. Ještě bez měkčovače, aby si to tam dosedlo. Tak, tady vidíte, jak tam už sedá a je to bez změkčovací vodičky, bez ničeho, kterou tam dám až teď, abych to dotáhl. Nevím, jestli tam... Tak, a teďko zase. No, máš až po to, jak prostě seje, tak furt vidím, že seje. Pojď dolů malinko. No, takhle, tak, dobrý. Super. No, zatím furt vidím, že se, když takhle povotočím, tak je tam mokrá vrstva. Tak, a odtahuju z toho tu přebytečnou teďko. Tak. Jo, a už začíná fungovat. To už se pozná, jak se začne udělat takhle. I ty. Takže už je čas začít na to přestat sát tím štětcem. Vzít si ten fén, trochu to. Fénovat. Tak. Teď vlastně zase vodu. Přijete do vody. Málo. No a co my tam ještě máme dál? Co jsme chtěli rozebrat ještě? No po karbonu máš pozvánku na evropské soutěže v tomto roce. Jo, soutěže, kam já vlastně letos jedu. Tak. No, tak jelikož s GT Cupem jsme byli pozváni na už minulý rok na pár soutěží po Evropě, tak letos už jsem si řekl, že doopravdy už něco splním a že dám dohromady nějaký kalendář a ty pozvání párkrát přijmu. Takže jsem se domluvil, přijmul jsem pár pozvání. Mm-hmm. A ve finále jsem vlastně dával dohromady ten kalendář, tak přesně jak jsem o tom mluvil, tak já vlastně mě z toho vyšlo, že jsem vlastně každý měsíc někde. Což teda vyústilo v to, že musela projít schůze GT Cupu, aby kluci začali, nebo jestli budou tady fungovat, a ty řekli, že fungovat budou, že to pojede dál. Takže mi vlastně teďko vlastně v březnu jede Péťa Hlaváček, jede do Sachsenu. Chceš to ukázat? Jo. Klidně, to je tohleto zelený. Jede do Sachsenu předávat ceny vlastně za GT Cup, kam byl pozvaný, oni tam jezdí docela už asi třetím nebo čtvrtým rokem a GT Cup už tam začíná mít taky svou tradici, že už se tam prostě jezdí a Péťa tam dělá docela dobrý jméno tomu našemu českému modelaření, když takhle vemu. Mm-hmm. Udělal se tam skvělý kontakty. Takže tam se jedou prezentovat kluci. A já vlastně, jelikož je v ten samý termín je Belgie, tak já vlastně na popu, když jsem se bavil se Sašou Millerem. Je to ono? Ano, tak vlastně odjíždím teďko 9.10. se jedu podívat s klukama, kamionáci český tam jezdí často do Jabake, do Belgie, kde vlastně doopravdy soutěž, to je jenom na auta. Mm-hmm. Jsou dvě haly obrovský na auta, takže každému autaři jedu poprvně, jak říkáme, omrkneme, uvidíme. Ano. Ale doopravdy se tam těším, jsem byl pozvaný Sašou Millerem, takže uvidíme, jak to tam bude, dvě velký haly doopravdy se stánkama, se vším. Takže jsem na to fakt zvědavý, na to se fakt těším, protože to je taková kultovní věc pro autaře, kde by asi každý autař to měl asi jednou za život, opravdu se tam podívat. Takže tohle to mě vlastně čeká v březnu, v dubnu vlastně máme Mošoň model show. No, tady. Takže to zase jedeme na Mošoň, doufám, že si ty pojedeš taky určitě. Ano. Už konečně se někam podívat, že jsme tě taky trochu asi s námi vytáhli, doufám. Mošoň show. To je prostě super věc, tam prostě jako, to nikdy, jako co jsem procestoval takhle
soutěže, jak u nás, tak prostě v Evropě, tak tohle to zatím, Motion to zatím nepřekonala tím, že 3000 soutěžních modelů na stole, je to prostě kultovní věc, říkám to furt, to by, každý modelář by to měl jednou prostě zažít, udělat si ten čas, je to super, můžete tam vzít manželky, prostě manželky budou v lázních, kde jsou lázně, že jo, s dětma, velký akvaparky a vy máte čas prostě fakt jako na tu soutěž, když to chcete spojit takhle jako s rodinou, takže jako fakt je to, fakt je to lázeňský město, je to dvoudenní. Myslím, že ten Marek jako, Zatulka na tom Model Festu neinspiroval Motion? Je to možný, že to. Tak, takže to je Motion, jako tam opravdu doporučuji. A co dál? No a pak tam máme, tu už jsme v květnu a tu samozřejmě tam jsme byli právě minulý rok s klukama v Polsku, tu jedeme do Polska, znovu na Čupagu. Čupaga. Tam jsme udělali tenkrát prémiovou, minulý rok jsme udělali prémiovou soutěž s GTKP a právě tam jsme se potkali s klukama z Banzai Cars vlastně, s kterými jsme dali i řeč a oni vlastně na ten poput udělali, už to vypnu. Ale furt to je, no. A oni vlastně na ten poput udělali ten rok, si rozjíždějí tu svoji vizi de facto našeho GT Cupu, ale je to pod jejich taktovkou a chtějí si to tam nějak dodat, takže tam jen znovu prostě podpořit do Polska, ano. To je vlastně v květnu. Další. A v květnu samozřejmě ještě na začátku května zase opět Slovensko, tam nemůžeme vynechat Marka Skokánka z Hobby Model Show, protože to je, jasně. To je de facto naše věc, naše kultovní věc, takže Hobby Model Show a Marek Skokánek samozřejmě patří do party GT Cupu, takže rozhodně ano. Takže to tak, je to. A pak už jsme tady, že jo, a tu je někdy srpen. Srpen East Models Challenge, tak jelikož já jsem ambasádorem East Models, takže rozhodně tam... Dnešního sponzora, takže tam nemůžu chybět u kluků. Asi budu dělat rozhodčího. Uvidíme, jak to dopadne s prostorama tam, jestli to bude v tom starém kulturáku, jako byl Bulldog Fest, anebo jestli budou nový prostory. Možná bude i workshop, ale to se ještě s Jančím bavíme o tom, takže uvidíme, jak to bude, ale takže v srpnu zase opět Slovensko. No a pak už to tam začíná, že jo, pak už je nějak v září. No, tohle je jedna z věcí, na kterou bych se chtěl podívat, ale vysím je tam jako otazník, protože tohle je stejný termín jako Model Fest Schumperk. Aha, a to je mimo Model Figur. A Euroroma jsou prostě figurky. Dostal jsem takový ten tip, že fakt na té Euroromě je to taky docela pěkný. Je to zaměřený jenom na figurky a jelikož občas od těch aut odbočím k těm figurkám, tak se o to teďko poslední dobou docela zajímám, jak to ty kluci dělají, jak to kreslej, celá je to taková... Jako, myslel jsem si, že to bude lehčí, ale lehčí to fakt není. Na malou figurku, jako chce to taky spoustu času. Takže chtěl bych se tam zajet podívat, ale uvidíme, jak to bude. Tady to fakt mám s otazníkem, jestli se do té Itálie jako fakt v tom září podívám, a nebo ne. No. Jako tam je to takový, ještě fakt jako tady nad tím visí otazník, ale tak uvidíme, jak to bude. No a pak je to jasný, pak je Skále Model Challenge, Eindhoven, kde jsem byl minulý rok a rozhodně vím, že tuhle tu soutěž nebudu vynechávat asi stejně jako Motion Show, protože tam nádherný prostory, nádherný modely. Mně to přišlo spíš jako taková menší Motion, ale se špičkou doopravdy světovou, kde se schází ty lidi z těch dioramat a z těch figurek. A to je vlastně, co model v těch diorámech nebo v těch figurkách, tak to umělecký díl. Tam jako, já bych tam nechtěl dělat rozhodčího. Ne. Tady v těch kategoriích ne, protože tam u těch stolů můžeš strávit prostě celý ten den a opravdu to budeš zírat. Jako, i ty auta, letadla, prostě jak to je. Mně to přijde taková jako menší Motion. No. Opravdu jako fakt je to i tou kvalitou, i tou kvantitou. A to jsme vyčerpali. Jsme asi vyčerpali, pak by tam měl být asi, tam jsem letos jsem nemohl kvůli práci jet na Novogdišný Cup do Srbska, takže tam bych samozřejmě jako taky chtěl být. A co se týká těch českých věcí, tak tam je to jasný, tam E-Day, tam rozhodně, tam držíme tradici s GT Cupem, že tam pravidelně dělám workshopy. No, pak hned předtím je asi mistrovství České republiky, to letos nevím, jestli se zúčastním. Nevím, jestli do té doby stihnu něco postavit do opravy takového, aby se to dalo dát na mistrák, protože zatím jako mistrovství České republiky, pro mě osobně z toho, co jsem všechno procestoval, tak na mistrovství České republiky bodovačka
je to nejdrsnější, co jsem zažil. No. Můžu říct, že doopravdy jako tam na mistráku je to fakt doopravdy. Tam, když projdete a máte doopravdy fakt jako v dnešní době už to hodnotí, jako ne, že bych chtěl ani nějak předchozí ročníky anebo to, ale v této době už se dostali kluci od aut i jako rozhodčí, takže už tu kategorii našich aut hodnotí i lidi, a ne, který autům rozumějí, a ne jenom technikáři a takový, což je velký pokrok v tom svazu, že se tam dostali tyhle ty kluci a že se hodnotí ta kategorie tak, jak prostě má. Ne, že bych to chtěl schazovat, předtím to taky ty kluci hodnotili, ale pořád jsou to pravidla SOMEČR, podle kterých je třeba se řídit, a tam je potřeba prostě si pro tu kategorii prostě umět vybrat hlavně ten model. A udělat to tak, podle těch pravidel, tam se musí stavit prostě dovolit podle těch pravidel toho svazu. Jako. Takže pro mě je to jako jedna z nejdrsnějších soutěží, jako kde uspět, doopravdy znamená prostě uspět. To si jako na mistráku si to fakt vážím, když se uspět. Tak, tady děkuji za tu výhru, za to Moskyto, to je to z roku, koukám, 94? Hojíš. No. Tady to je vidět, ten... Takže tak starý to není, že? No a teď bych ještě, když to dala, takže bych skočil od těch soutěží, jakože jsem byl v té Trnavě, tak v Trnavě jsme, tam jsem taky jel z nějakého důvodu samozřejmě, tam jsem právě chtěl potkat kluky od Banon Design. Ano. A Banon Design, ty mě oslovili, jestli bychom se tam mohli potkat, setkat, že by mi chtěli ukázat, že rozjíždějí svoji firmu a... Takže můžeme se takto podívat. A chtějí rozjíždějí vlastně doplňky, zatím rozjíždějí 3D tištěný doplňky na motorky 1:12, ale my jsme se domluvili i na tom, že postupem času by se udělali i de facto konverzní doplňky i k formulím a ke 12 novým modelům, jako aut. Protože zatím oni pronikají jenom do motorek. Takže tady vidíme nějaký... Měl jsem v ruce, už tady jsou nějaký návrhy toho de facto, co už kluci dělají teď momentálně. Jako měl jsem i jejich první výtisky jako v ruce, čím už se jako prezentujou. Takže aby jsem to měl na to, v nejbližší době máme dostat my sem nějakou verzi jejich tištěných věcí, aby jsme si to mohli otestovat. Takže rozhodně se myslím, že s touhletou firmou tady nepotkáváte teďko poprvé a naposled, ale že ještě o nich asi jako uslyšíme. Takže teď jsem jim dal dohromady něco, co by na ty F1čky, jako piny a takové věci. No, to jsou právě ty doplňky k těm motorkám 1:12. Takže uvidíme, jak to ještě bude. Možná budou i hosti tady streamu, jakože se připojí vzdáleně. Ano, a že by si s nima mohl potom udělat jako rozhovor, ale zatím vlastně, když to, tak... Tak Martin Ondřejíček, jestli to dobře říkám. Ano, je to tady napsané. Ondřejíčka, jo. Marťas, tak s ním jsem domluvený, takže rozhodně uvidíte tady nějaký vzorky a 0,4 věci, prostě ty piny a takovýhle. Takže to byl jeden z důvodů, taky proč jsem se s ním v Trnavě sešel, chtěl jsem to vidět na vlastní oči, takže uvidíme, co nám kluci pošlou, budeme to mít tady na test. Takže to by byl Banon Design. No a já bych asi vyhlásil poslední soutěž, ne? Jo, já jenom tady ještě dočtu, než uzavřeme vlastně stream tou poslední soutěží. Chlapci, děkujeme za tu výhru, ale pím hlavně auta, ale co? Takže že se židu i tam dole. Anilo, můžem se spýtat, aký máš e-mail? Já jsem ho tady dával už před během vysílání. plasticmodeling.cz@gmail.com. Když vyjedeš v tom chatu nahoru, tam ho najdeš. Můžu ho teda klidně hodit ještě jednou, to mi samozřejmě ještě, to je hned plasticmodeling.cz/kontrolujmehonzo@gmail.com. Plasticmodeling.cz, jo. Tak máš ho tady znovu. Petr Ladman se s náma loučí, já jsem... Ahoj Petře. Je na auta u imunní, zůstane u svých letadel 39 a 45, jsem už starý pes, tak se nechá, tak to nechám tak, jak to je, ale díky, že tady s náma bylo nepravidelný divák. Prosím o názor barvy Tamiya akryl. A to je ono, no, to se mě ptá spousta lidí a já s Tamiyama, s akrylkama vůbec nedělám. Jako prostě tohle tady jsou, no, tady jsou. Dole.
Tohleto, no. Já si myslím, že to je jako tohle, jestli se myslí. Jo, počkej, já když tak dám. Nebo tady takhle. Takhle, no. Se myslí tohle, tak podle mě je to to samé jako Gunze. Takže já vlastně používám spíš Gunze Cčka. No a tohle není jak Cčka. No, já, no, ale jako chová se to tak, jo? Chová se to tak, jo. Já fakt nevím, já s těma barvama vlastně jsem v začátku, ač je to divný a někdo se tomu směje, já jsem s nima prostě nepřišel do styku a vlastně vůbec je nepoužívám. Takže já vlastně jedu v Gunze Cčkách, co mám, Zero Painty a Mr. Paint jako na základy, takže tam jde spíš o to, každý ten modelář si najde nějakou tu svoji cestu, nějaký ten základ, přesně, kterým prostě jede a to, co mu vyhovuje. Je možný, že někdo začne s Tamiyama a budou mu vyhovovat podklady prostě spreje a základ od Tamiye a někomu zase vyhovují Gunze nebo někomu zase vyhovují, ale každý ten modelář si musí najít tu svoji cestičku, kterou jde, ten základ té stavby je vždycky jasně daný, s tím se mu nejvíc dělá, protože to je 1000 modelářů, 1000 chutí, jako jo, proto já taky třeba i říkám prostě, já když vidím na Facebooku vždycky v nějakých těch skupinách prostě začínat s modelářením, můžete mi poradit, co byste použili, nebo je tohle dobrý prostě pro mě, já na to neodpovídám, ale já bych nešel touhletou cestou. Já když bych třeba začal, jak bych se udělal třeba jako já, když jsem stavěl auta, našel jsem člověka, který se těm autům věnoval a řekl jsem mu, hele, já bych s tím potřeboval poradit a řekl jsem jednomu člověku, protože tak když to člověk vychrlí do té skupiny, tak se mu tam najednou věrují 50 komentářů s 50 názorama, každý modelář má tu svoji cestičku nějakou jinou a myslím si, že pak to tomu člověku udělá v hlavě akorát ten chaos. Že prostě doopravdy třeba z těch 50 komentářů bude jeden dobrý, čeho se dá chytit, nebo pro něj dobrý, čeho se dá chytit, ale to je spíš takový to plásnutí do vody, kdy hele, začínám a nevím, tak spíš bych oslovil člověka, když vidím, že staví techniku, zeptal bych se, hele, neměl by si na mě čas, abych potřeboval poradit, čím si udělal tohle, jo, jasně. A dostanu jasnou odpověď, můžu si to vyzkoušet, ale nedostanu 50 názorů prostě v jednom příspěvku. Co mám použít, myslíte si, že jako tohle, ne, je tohletou cestou, jasně. Tu cestu si musí každý modelář najít sám, tu základní vlastně de facto, pak to můžeš rozvětvovat, že? Jo, a ještě k ten kovový mostinu, jaké barvy a jak existují nějaké kovové, nespradlavé, za mě existují, třeba můžu já, jo, říct, tady tyhle ty vajecha jsou prostě nespradlavý, dělají pěkný kovový povrch, je třeba si je vyzkoušet, já jsem s nima nějaký kovový povrch dělal, dělají hodně odstínů, tak jak se dělají v těch smradlavých typech barev, všechny odstíny, tak to dělá i tady, dělá to i Vallejo, jo, tak jsou to tady ty metal kolory, jo, ty nesmrdějí teda vůbec, rovnou jsou do pistole, zapřepat no, a rovnou do pistole. A já zase, já co používám na kový povrchy, tak já používám AK Extreme Metal. Jo, to tady ukazoval minule. No, to jsem ukazoval ten Superchrom, ale jinak ano. Oni mají svoji řadu AK ano, Extreme Metal ano, a ty mě, prostě používal. Ano, a to jsi mě připomenul, když on na ně narazil, tak bude tady předvádět právě Milan Ness a bude tady předvádět s tou novou pistolí od HSK s tím Evolutionem. On ji tady otestuje vlastně ve streamu, jak to Martinovi Kořínkovi dojde, on mu ji půjčí na test. A přímo tady ve streamu, říkal to mi před týdnem Martin, tady otestuji a dám mu i na test a budu vám tady ukazovat test barev a AK Extreme Metal. No, ty jsou prostě, za mě jsou to tupka v tom, že se dají přilepit páskou. To pak uvidíte, jak vám to bude ukazovat, že na něj fakt vymeš páskou, na to nechá stopu, nestrhne to, no. Michal Šlipov ti píše, z tebe bude nový Kristof Kolumbus. No, tenhle rok mi to tak připadá, no. Milo, přijď pak na Discord, píše Johnny Truka, nevím kam zaplatit triko, hezky, děkujem za ukázku, Deka, byl to opět poučné, děkujem. Taky díky. Honza je borec, fakt čumím jak kronika, píše Míra z Košic, jo. Děkuju. Gunzece jsou lihové, ne, nejsou, jsou lakvérové. Jsou lakvérové, no. Používám jak Gunze C, tak tam je XX i XF, řekl bych, že to je stejné. Díky. Vševi, tam je ředěný levelingem, jasně, ředěj se levelingem, je to pravda. Děkuji za bezva podněty. Mám otázku, jaký základ použít pod bílou farbu Zero Paints. Černou. To je, no a to je dobrá otázka, tohleto. Díky za ní. To doopravdy dík za ní, protože spousta lidí... Vždycky to, co mám použít šedivou, tak tam dám na to rovnou bílou. Ne, použij černou, protože ta černá na té bílý bude líp prostě krejt, jako. Jo, ta bílá ti tu černou prostě překreje, je to
i vlastně od lakírníků a nedávno jsem viděl někde tabulku, myslím, že ji postoval Renda Tejkl, jakou barvu co dávají lakírové pod. Mm-hmm. A to bylo docela fakt jako poučný a docela jsem si i uložil tu tabulku, protože vím, že když budu stříkat bílou, budu potrávat černou. Když budu stříkat černou, dám pod ní bílou. Protože tyhle ty dvě barvy se prostě krejou a krejou se suprově. Když budu dělat červenou, zkuste si to někde třeba fakt na kousku plastu, nebo na červenou bílou třeba. Nebo na to. Tak já něco povím, tak zkus žlutou. Já zase, a když stříkám žlutou, tak si taky potom dám bílou. Když stříkáš žlutou, ano, tak pod to bílou. To je, to a když dá stříkám červenou, tak dávám taky bílou. No, tak zkus ten dát žlutou. Dobrý, zkusím, dobrý tip. Prostě, když dávám červenou, dám žlutou a uvidíš, jak se ti ta červená rozsvítí přesně tak, jak má. Super, díky za tip. Jako? A jak jsi mluvil o té bíle, že dáváš černou, to tady viděli přímo v živáku, jsem dělal invazní pruhy na Spitfireu a měl jsem pod tím černou a stříkal jsem na to bílou. Je lepší udělat tu černou a pak na to nastříkat ty bílý pruhy, protože to bude kraj. Tak díky za tu otázku, to je super. Tak a teďka bylo odpovězeno, co tady máme dál. Ano, vidím to taky. Ta tabulka by byla fajn. Já ji někam, když tak pak sem hodím, anebo ji dám třeba na Discord. Zveřejnit, jasně. Určitě, to. Byla by fajn, to je jasný. Požluto je super růžová, Gunza dělá růžový surf. No, ono to dělá i Zero Paint, ten růžový surf, protože oni se, podle mě se inspirovali tím, že jedna fotka byla z lakovny od Ferrari, mm-hmm. kde ty Ferrari jsou ze začátku v růžovém plniči a pak je šli prostě do červený. Mm-hmm. Jo, a tam si myslím, že tam to tenkrát vzniklo a pak najednou všichni jako začali najednou dělat i růžový surfy, jo. Takže mám takový ten, ale to je jako můj, jako tušák, no, co jako je. No, myslím si, že dáme tu poslední soutěž, a loučíme se. Super, Loučík. Tak, kolik ještě vás tady je hodně, koukám, takže poslední soutěžní otázka, poslední cena dnešního streamu, kterou taky věnoval Honza, přivezl jí. A otázka zní, jaká bude nejbližší Honzova soutěž v zahraničí? Stačí jenom název? Kde, název, kde? No. Nemusíte datum. Nemusíte datum. Kde to bude prostě ta jeho další, nejbližší, jo, to je důležitý říct, nejbližší. Tak už tam píšou, Honziku, pojď kontrolovat, Mošoň. Ne. Mošoň je duben, ještě jsme říkali něco v březnu. Mluvil o tom tady, a není to tak dlouho. Už troufám si říct tak čtvrt hodiny, 20 minut, půl 15, hodiny. No, my jsme jasli. Jo, je tam, ale... Máme? Jo, máme, no. Máme. Edo, opět. Edo, ty jo. Takže opět byl první Eda. Řekni nám své civilní jméno, mě by zajímalo. No. Bylo by to fajn. No, Edo, to ti přímo tady před... Asi nebudem pouštět tu kameru, on je to trošku větší. No, ale ukážeš to takhle? Ukážu to takhle, vem to takhle do ruky a... No, hlavně to je tvoje věnování, takže no. Tady ti to Honza ukazuje... To je na větší krabice ve 2.31. Je to Lighting P38 je od Revelu 1:32. Je tvůj. Takže si z dnešní postrybu odvážíš Moskito ve 2.70 a tohodle Lightinga. Já teda, jako mi to nedá. No se podívej, no. Podívá, ať vidí. To je prostě... Tať vidí aspoň tak trošku, co očeká nebo nečeká. No, je to pěkný kus nábytku, no, jako doopravdy. Je to pěkný kus nábytku. Tak, teď ještě to mám, jsme to měli v detailu, takže já bych z něj viděl. Jo. No, takže tím jsme to uzavřeli. Poslední soutěžní otázka, poslední soutěž proběhla. Výherce máme taky. Řekli jsme snad všechno, co jsme říct měli. Takže závěrečná rekapitulace. Takže, co nás čeká v nejbližších dnech na Plastic Modeling?
Takže v úterý, jak jsem říkal, jednou za 14 dní bude speciál, tam teda musím to říct už teď na rovinu, ne, že nebudu jenom stavět, musím plnit vlastně vaše dotazy, nějaké různé ukázky a budu to muset všechno směrovat na to, na ten speciální vysílání v úterý, což bude teď, co uvidíte. Samozřejmě, že se tam i pověnuju chvíli k těm rozestavěným letadlům, co máme. Takže teď v úterý bude speciál. Prostě jednoduše, potřebuješ dodělat toho stavbu toho Mustanga. Tak, ta vyjde teď v nejbližších dnech, ale spolu s tím už mám i další natočeny, které už taky stříhám, jo, a taky tam budou teď v nejbližších dnech už na mém kanále v sekci videa. No a za týden v pátek tady bude MH Models, Michal Hradecký a jeho MH Models dělá taky spoustu. Jo, ten bude teďka taky v sedmi. No, ten bude teda za týden v pátek. Potom další datum, který je už nám tady potvrdil a napsal přímo Marian Bunz, bude 15. a ještě mezi ním bude MPMko. Co říkáš na MPMko? Bude tady přímo jeden pán z MPMka, víte, že měli obrovskou prodejnu a fungují od revoluce, že jo, do dneska. MPM, super, já jsem s nimi kdysi spolupracoval, jsem psal nějaké články do jejich novinek, tam mi bylo škoda, že tam bylo škoda, že pak ty novinky už skončily, protože na to asi A když měli v Myslíkově tu prodejnu velkou, obrovskou, tak já jsem tam točil s Davidem Damkem a máte ten... Jo, to je vlastně ten... Ta stavba pro začátečníky, co tam točil Plazmo, David Damek. To máte v dispozici na mém kanále, to se točilo v MPMku, přímo v prodejně. Víš co, to já si nepamatuju, já jsem začínal před 10 lety. A ještě zhodou okolností, jako... když se na to video podíváš, tak to je vtočený z toho vchodu, jak se šlo tak šikmo z toho chodníku. Já jsem nikdy nebyl. Dílo, ty jsi tam nebyl? Ne. No jenom chci říct, že tam se prodávali auta. Jo, aha. V té sekci malé se prodávali. Měli nabídku aut právě a motorek. Tam jsem nikdy nebyl, že pak to nějak skončilo. Protože ta velká část tam mi nebyla k dispozici, ale oni mi propůjčili právě tu menší část, kde se prodávali, kde byla nabídka aut a motorek a tam točil. David, tam jsem točil s Davidem Damkem. Já jsem ještě začátečník, já to tam neznám. Takže ten tady bude MPMko a datum, to bude určitě někdy teď z kraje března. Možná ještě ono už teďka dneska je kolikátýho. Je únor. Máš únor teprve. Já jsem úplně, no. Ale ten březen je 15. Marian Bunz, tak. No a teďka za týden bude 16. to tady bude ten Michal Hradecký a myslím si, že ještě stihnu možná v únoru to MPMko. No a čekám na potvrzení datumu toho modeláře, který dělá vyrábí ty stromky do diorámat a různé takové větve a holý stromy bez listí a tak dál. To se s váma tady podělí Petr, to vám taky včas řeknu, který pátek to bude. Takže jo a Milanes tady bude právě s tou novou Evolutionem a předvádět AK Extreme Metal. Takže tohle nás čeká, nebo vás, teď v nejbližších dnech a týdnech, no takže máte se na co těšit. Jo. No, taky tady nejdřív naposledy, co? Když už jsi to tady ošrefoval takhle sám, jsi to spustil na začátku. Tak já to vypnu. Tebe to asi evidentně baví, tak tady přijdeš po třetí, ne? Já to ne? Můžu i vypnout, co? Jo, no, tak je máme klíče. To tady vypnu a půjde. To ne, fakt všem vám děkujem za sledování, že tady byli. Asi tu nejsem naposled, protože... Čeká nás společně to hodně práce, že jo, máme točit. Máme točit seriál o základy stavění aut, samozřejmě, což bude toto. Pak by měl být ten workshop v tom září, ale mezi tím mě napadlo, že bych se mohl přihlásit do Pomáhajte modelářům, což mě jako předběh už Marťas minulý týden, který se přihlásil. Mm-hmm. Protože já budu potřebovat naučit nějakou patinu, protože budu stavět tank. Já taky, mě čekal tady Tiger. Ale já budu stavět tank. Já taky budu stavět tank. A víš, co znamená? Marian Bunz staví formulér. Jo, ale já budu stavět tank.
A já potřebuju prostě vědět, jak s tím pískem a jak s tou pouští. A to mě osobně jako nikdy nešlo do hlavy, nejde mi to do hlavy, vždycky to jenom okukuju. A teď najednou se má stavit tank a jelikož je to asi z Iráku, nějaký Abrams, když to, a já prostě neumím tohle, takové věci. Nikdy jsem to nedělal, nevím o tom, takže nejlepší asi, že v oslově Mariana právě, a Marian mi to asi bude ukazovat a asi jeho výrobky, protože jako když už to vyrábí, aby o tom měl něco vědět, a jelikož on umí jako techniku, tak si myslím, že právě půjdu tohletou cestou, že oslovím Mariana, aby tady zase golem, ten golem dneska do tebe jede, člověče, než to byly Red Bulli pro Pražáky, teď škoda stream o autech a vyhry sice mají taky kola, no, ale tak ale no. Ale jsme rádi, že jsme aspoň něco mohli dát, asi tak. Děkujem chlapci, volám se Edo Baroš. Tak díky za to jméno, že jsi přiznal. Blahopřejem, Edo, zase krásný stream a vám oběma díky, spoustu podnětů a poznatků. Jo, není záč. Honzo, bude super tě vidět zase v akci, snad se někdy uvidíme. Boží, rozhodně. Bylo to tak super. Tak jsem na Slovensku. Bylo to super, moc díky, teď si to asi 15krát pustím ze záznamu a snad si něco budu pamatovat. Dobrou noc všem, Roman píše. I kdyby si nevěděl, tak říkám na Discordu, kde vlastně má Míla svůj kanál, tak občas se tam fakt jako vyskytnu, když pozvánku jste dostali dneska, do tam ještě nejste, tak večer, se připojte. Takže není problém s ním tam odchytit, a když bys potřeboval poradit, jak s čím. Golem ti taky děkuje tady, sice si rejpal do tebe trošku, ale v pohodě. Vidíme se v hospodě. Děkujem za pěkný stream, každý pozerám a už i dvakrát, třikrát a stále si něco nového naučím. Dobrou noc, to mi těší, že to má super nějaký účinek. Plastic modeling. Plastic modeling. A tam už to je zase. Dobrou noc všetkým a super stream. Jenom dík za stream, velmi poučné věci zase. Máme tady palce. Vy taky, já držím palce. Jo. Těším se na plastic modeling. Super stream, díky moc. Ještě připomínám tu výzvu, jo? Hlaste se do té výzvy, pomáháme modelářům. Napište mi, uděláme to osobně, virtuálně, jak budete chtít. Už dva mám přihlášený někdy, jednoho nosím na konec března, pak na duben, tam jsou nějaký kvůli zdravotním problémům, ale už mám zase jako další, takže se hlaste dál. Díky moc, bylo to super. Pánové, děkuji za odpověď a hlavně za nádherné pouční večer. Díky, ať se vám daří. Já se stalo. Já jenom ještě bych jednu takovou malou vsuvku. Rád bych pozdravil Vítušeho, který je tady s námi. Rád bych pozdravil Peťu Hlaváčka a Richarda Snedlíka. To jsou takový Milana Katrinčíka, samozřejmě na Slovensko, to je jasný, ale pro tyhle ty tři mám jednu zprávu. Prostě chlapi, držte se a doufám, že vás brzo někde uvidím. Super. Asi tak. A děkuji East Models, který byl dneska sponzor dnešního streamu. Mějte se fajn, hezký víkend, modelařte, odpočívejte u toho. No stres, přesně. A v úterý se s váma uvidím já. Tak jo, mějte se hezky a díky. Ahoj. Čau.